Vážení přátelé, rád bych vás přivítal u dalšího finále 8. sezony Steel Division 2 ligy. Tentokrát se podíváme na svým způsobem prostřední soutěž, tedy třetí divizi. Sobou finalistů Homeyuna 98 a Maimaila měl bezesporu snadnější postup do playoff druhý jmenovaný, neboť svoji skupinu B suverénně vyhrál. Naopak Homeyun se musel o postup do poslední chvíle strachovat. Jistotu mu dala teprve až Šrýfova a vlastní remíza v posledním kole. V playoff si ale už oba vedli naprosto totožně. V semifinále své soupeře přehráli 2-0. Závěrem úvodu ještě dodám zajímavost. Homeyun se v předchozím ročníku 5. divize umístil na krásném 3. místě. Hned v první bitvě uvidíme klasický souboj osy proti spojencům, byť na obou stranách to nebudou úplně ty typické divize, které byste si předpokládali, nebo konec konců nárady. V případě Homeyuna tu máme první pěchotu Tadeáše Kozuckého s deploymentem Maverick, samozřejmě spousta pěchoty, také Universal Carriery, různí střelci, sapéři, taky ale oddíl Kárny. Tanky, hele, je to Rusy vybavená divize, až na ten Universal Carrier teda, tak T-70, to nic moc, ty T-34, proč ne? Ti plamenomečíci, kulometčíci, také 52P-353. PTRS tým nemůže chybět, M42, ZISka, SUčka, nějaká artilerie, nic moc, protiletecké kanony pochopitelně a sovětské letectvo, nebo spíš sovětské letouny. S polskými piloty, tady lehký bombardér Jak 1B, stíhačka Jak 3, cluster Ilyushin 2M, potom těžký bombardér IL-2M a ještě jednou ty klastry. No a když už jsem mluvil o těch národech, které moc často nevídáme, tak pokud se mi tam podaří zas korolovat, tak Maimail šel za rumunskou 5. kavalerii Juggernaut tentokrát, takže vidíte sami, že Ačko, Bčko relativně stejně a potom v Cčku masivní push. No a je to taková německo-rumunská divize, když těch Němců, jak se dívám, tady zase tak mnoho není, v podstatě jenom v těch štuzích. AB Usor, Kalaresi, Horš, Rossiori, Pioníři, Rossiori, Backlight Granátníci, na ty jsem ještě zapomněl. Útoční pionýři, tady ty štugy, o těch jsem už mluvil, Žhočky si a Schwarzlese, připokládám AU, protitanková puška, M32, ACčka, Panzerschrecky dokonce, Hočky si, Boforsy, Vickersy, rozhodně více artilerie, včetně pozorovatele pro mimomapovku, no a průzkumník IAR, Junkers 87, BF109, další průzkum a další Junkersy. No a hned v případě té první bitvy se toho poměrně dost dočkáme nového, protože je tu mapa, kterou jsme snad ještě nikdy neviděli, alespoň já si nevybavuju, že bych ji někdy komentoval, nebo ji snad i dokonce hrál. A to je mapa Tali Inhatala, což je, předpokládám, už podle toho názvu někde ve Finsku. A první věc, co mě zaujala, byla tahle artilerie od Mimaila, který, já jenom se modlím, že to říkám dobře, protože to je docela nezvyklý nick. Ale tuhle artilerii pochopitelně seslal tady tento průzkumný letoun. Nebo ten pozorovatel pro mimomapovku. A hned tady ještě zároveň s tím dokázal zabombardovat velice hezkým způsobem tuhle sidecaru, díky čemuž z toho PTRS týmu zbyl jenom ten pěšák. Zrovna s tím PTRS, ale ono by to dopadlo tak jako tak. No ale jinak přiznám se, hned ze začátku je to takové relativně nic moc, nejvíce toho odehrálo tady, kde tyhle karabiny PTRS sejmuli dva nákladáky. A což mi připomíná, že jsem nedávno viděl na oficiálním Discordu video, že je konec PTRS týmů a tak dál, tak jsem zvědav, jestli je tím myšleno patch nebo nějaké special pravidlo, že jsem se nedíval. Ale jak vidíte sami, ta artilerie, která tady dopadala, v podstatě nic moc nezměnila, protože jediné, co tady sejmula, byl tady kulomet, který se sem dostal, ale jinak ne. Ještě jsem zapomněl zmínit, že to sledujeme z pohledu Homeyuna. Posunuli jsme se malinko dopředu a vidíte sami, že pořád ještě v podstatě se toho nic moc nestalo. Tady ještě dozvuky té artilerie. Přiznám se, že ta mapa vzhledem k tomu, že je relativně nová oproti těm některým dalším, tak si myslím, že je relativně zajímavě hezky zpracovaná. Že mi přijde, že ta grafika je lepší než na těch jiných mapách. Nebo možná je to tím, že je ta mapa taková jako tmavá, jak kdyby se odehrávala třeba večer. Nevím, to asi není důležitý. Maimail momentálně vede 14-10.
Jo, tady jediné, co se tak asi maximálně stane, jsou tady ti střelci, že budou zahnáni zpátky, ale jinak po celou tuhle bitvu tady nic nebude. Můžeme se ještě v rychlosti podívat na ten Junkers, který tady pravděpodobně zhodí svoji nálož. Ale v podstatě jediné, co se stalo, je, že to zničilo T-70 a tady to řádně sejmulo, kolik je to chlapů na začátku, ta jednotka 2, jo, takže sejmulo to jednoho chlapa, ale nic víc se nestane. Stejně tak ani tady na středu. Kde se však něco děje, je tady vpravo, kde už se Homeyun, já budu říkat Home, jo, ať to nemusím říkat furt celý, tak budu říkat Home. Kde se Home snaží už Homeyun, budu se snažit to říkat správně, co jdu. Kde se Homeyun už chystá k útoku především a už ten útok také začal díky těmhle T-70kám. Nic víc, zatím tady tenhle BF-109 byla zahnána. Tady jsem byl docela překvapen, přiznám se, že tady to neskusil být agresivnější My Mile, protože přeci jenom jednotek tady má oproti Homeyunovi daleko, daleko víc. I když to ZIS-ko samozřejmě by mohlo být trochu problematické. Vraťme se ale však zpátky doprava, kde ten útok už malinko narazil samozřejmě na odpor, ale ty T-70 zatím dělají celku bezproblémovou práci. PTRD na to nestačí, byť už očividně dostali zásah. A myslím si, že tenhle pozorovatel pro mimomapovku velice rychle zkusí nějakou akci. A také by zatraceně měl, protože Majemajl tady dostává docela dost nácesk. Umístil to poměrně zajímavě, přiznám se, na jednu stranu to má skvělou pozici, na tu druhou ale možná, jestli by nebylo lepší to dát třeba někam sem tady na tu příjezdovou cestu, kde přece jenom se dá očekávat, že budou i přijíždět ty polské jednotky. Ale zase je pravda, že já využívám toho, že vím, jak ta bitva bude probíhat dál, jo. Takže dokážu s tím způsobem jakoby in the hindsight. Což já vím. Česky bychom řekli, že už prostě jednoduše... No jak bychom to řekli česky? Prostě jednoduše víte, co přijde. Tak, to je asi to, i když to není úplně ten správný výraz. Každopádně viděli jste tady M3 zničenou. Stejně tak i tady T-70 bouchla díky těmto Rossiory a jejich protitankovým granátům. A taky myslím ZB-30, je to tak? Ano, ZB-30. Které projeli, na chvilku tady něco získali, ale nakonec tuhle vlaječku nezebrali, tím pádem Majmajl to měl relativně v pohodě. Tady konečně už dopadá ta artilerie, ale vidíte sem, že tady prakticky, sice ten les je dost zničený, ale jinak to netrefilo až na tuhle T-34, která to stejně přežila, to netrefilo prakticky nic. Naopak ty dva letouny by něco trefit mohli, a koukám se, že nejenom dva, ale dokonce i tři. Zase jenom jeden kill, podobně jako před nějakou dobou tam vlevo. T-34 ale byla zničena, což je bezesporu velká ztráta, protože ve fázi A má jenom myslím 6 a vlastně celkově jich má 12, takže ono to svým způsobem je velká ztráta. Zároveň s tím se tady však ale Majmajlova jednotka vzdala díky a to dělo bylo zničeno, možná malinko škoda, že ta T-34 chvilku nepočkala a tím pádem se ta frontová linie velice nebezpečně přibližuje, takřka bych si dovolil říct až k tomu respu Majmajla. A rovnou taky můžu říct, že tahle bitva nebude úplně stříkaná, protože ono se toho děje hodně, prakticky pořád, až tady vlevo. Tady vlevo, hele, klídek, můžete si tady tak odpočinout, jste tady na zahradě, ty bedny. Ten plot by možná stál za to opravit, ale ono stejně tady ta fronta půjde ještě několikrát a proto se raději vrátíme zpátky sem, kde už přece jenom se objevují také Majmajlovy jednotky, které zvrátí průběh této části bitvy. Byť samozřejmě pořád ještě prohrává 14-10. Ty IL-2M, respektive Junkersy, docela zatím mají volný letecký prostor, protože se nezdá, že by tady byly nějaké velké protiletecké ochrany. Jediné, co tady vlastně je, je tady ta 61K. Zároveň s tím ještě na středu už to začíná také pomalu housnout, protože tenhle průzkumný AB uzor ostřeluje se s tou P-353 a nejenom s jednou, dokonce jsou tady další. Ještě je tady jedna.
ale taktéž je na tom středu relativně kryt, to nejdůležitější, jak už jsem několikrát říkal, se odehrává zde. A přijíždí sem další pionýři, tak je tady už nějakou dobu už ten firecký štuk, nebo velitelský štuk chcete-li. P-353 zničí pravděpodobně i tenhle Hotchkiss, tak nakonec ne, netrefili se. Jedno protiletecké dělo bylo nahrazeno druhým, brzy se asi pravděpodobně objeví další artilerie, možná, bez zesporu však zhodí ten letec na tohle P-353, které zničilo to ACčko v tomto sektoru. Bombu? A stejně, jo tak, ne, já jsem řekl ACčko, ale to AB. A tady padá ta artilerie, jako relativně dobré místo, co se týče předpokladu, že tam nepřítel má jednotky, ale vidíte sami, že v podstatě Homeyun v podstatě nic tam nemá. Až teda na ten, samozřejmě na tu družinu s kulometem a ten oddíl Kárny, který stejně teďka ustoupil. A nevím jestli, a tak on se tam vrací, tak tím pádem. Je to jasné. Další T-34, nezapomeňte, že pořád jsme ještě ve fázi A. O, tady říkám, klídek. Je teda pravda, že už jsou tady některé jiné jednotky, například ten kulomet tady nebyl a tak dál. Stejně tak tihle karabiníci z Peters tu nebyli, byl tady jiný. Ale jinak, jo, je vidět, že oba hráči to jezírko moc neřeší. Což je dobře pro Homeyuna, že jo, protože tady drží tu vlaječku. A když nám mezi tím dopadá ta artilerie, zatímco tady už dva oddíly Kárné ustupují, ten třetí už ustupoval před nějakou dobou dřív. Tady se ale velice hezky Homeyun pokusil dostat jakoby do boku toho případného postupu, jenže ho tady zastavil tenhle Hotchkiss. A stejně ještě tady jsou snajpeři. Pochopitelně ten Štuk má tady celkem relativně snadný kill. Je to tak, ještě stihl teda vystřelit ten P-353 a zasáhl ten Štuk, tak to jsem překvapen, ale to je vražda ze záhrobí. To byl docela důležitý kilo toho P-353, to bez zesporu. Ale jinak, jak vidíte sami, a už tady přibyl i Hotchkiss na druhé straně, ale jak vidíte sami, je to taková přetlačovaná tady vpravo, teďka na, teď má zase výhodu na chvilku My Mile v počtu jednotek, tím pádem může, je schopen postupovat před. Jsem docela překvapen, že tady tíhle desantníky sem takhle bez problémů věli. Ale je pravda, že tady asi není nic moc, co by zastavilo, to, že tím má jenom Panzerfausty. Ale i třeba ta ostřelovačka konec konců československá by nemusela úplně být špatná proti tomu. Začíná malinko přituhovat už i tady, já jsem před nějakou dobu říkal, že to nějakou chvíli bude trvat, ale také se dočkáme soubojů. Ale bez zesporu tady první Rossiory byli zajatí a ti druzí velice rychle utíkají směrem k AB uzoru, který si tady jako vylívá zlost na těch oddílech Kárných, ale pořád ještě pro Majela to není to, co by asi chtěl, čiž mám na mysli, že by to srovnal. I když je pravda, že tady několik bodů chybí, tím pádem dost pravděpodobně to chvilku vedl. A jedno Universal Carriery. A další jednotky přijedou i už do útoku. Konec konců tady to minomet zuřivě ostřeluje, ale kouřem. Nebo dýmovnicemi, aby neviděli, hlavně tady tíhle puška antikár. A jde se pochopitelně zuřivě do útoku. Byť si nemyslím, že jakmile se ten kouř rozplyne, že by nebyli schopni ti puška antikár, což mimochodem je co za pušku. Jo. A že by nebyli schopni znížit aspoň jeden ten Universal Carrier. Pánem vlaječka je tady pořád už nějakou chvíli modrá. Navíc asi momentálně My Mile nezmůže, protože ty další má až teprve tady a to už je relativně hodně daleko. Pojďme se podívat, jestli jsem měl pravdu s těma Universal Carrierama. Za chvilku ten jeden vjede přímo do cesty, tak tím, nebo přímo do dohledu, o to jednodušší to budou mít. Ale koukám, že se zastavil přímo na té hraně. No tak, to nevím, jestli bylo štěstí nebo schválně, ale rozhodně teda překvapující.
Protože ve chvíli, kdy oni byli otočení, jakoby, jak sem přijížděli, tak je, by je teoreticky ta puška antikár měla vidět. Ale asi je nestihli ani zpozorovat. To je samozřejmě otázka. Tady už jenom přijíždí dvě SU-76, tím pádem se raději vrátíme zpátky na střed, kde už přece jenom ty jednotky Homeyuna přijeli. Vemte si, 40 lidí tady před váma vysedlo a puška antikár nakonec nesplnila mé očekávání a nesejmula vůbec nic. Ale díky těm, tady tomuhle veliteli samozřejmě ten oddíl kárny bojuje lépe a hlavně se nevzdá tak snadno. Další takový menší útok probíhá i tady vlevo na tyhle pionýry, ale nás asi pravděpodobně nejvíc zajímá především tato vlaječka. Na jeden oddíl kárny už dopadla Gebalteladung. Gebalteladung dopadl. Tím pádem ti velice rychle zdrhají. Přijíždí od Maimaila posily. A úplně se zatím nezdá, že by teda ti Poláci ty Rumuny relativně dávali. Teď ještě navíc tady hodí Pumu přímo na toho velitele, který je mrtvý, to byl velice důležitý kill. A tady ten útok prakticky ztroskotal. Tady sice se podařilo zničit tyhle Rumuny, kteří tady utekli nakonec takřka k vodě, ale tady to zatraceně hrubě nevyšlo. V podstatě největší ztráty zaznamenali ti pionýři. A to pár chlapů, jo. On se to pokusí, Homeyun mě to neleze přes písky furt, se to pokusí podpořit dalšími jednotkami. Co se děje tady? Tady mezi tím pořád toto je červené, tohle je modré, tím pádem žádná zásadnější změna, snad jenom, že tenhle kulomet tady pravděpodobně už asi brzo nebude. I díky působení tohohle štugu. A tím pádem asi jediné, co tady zbývá, jsou sapéři a možná by tahle vlaječka mohla brzy zmodrat. Další koukám kouřová clona i sem, do tohohle městečka, no téhle vesničky, kam myslel jsem si, že míří sapéři, ale oni se zastaví hned na začátku. Možná naopak tam pojede T-34, která by bez zesporu mohla vidět více. Tady byl stíčen. Jeden z těch Universal Carrierů. Protože je chvilku klid, tak se zase posuneme dál. Říkám ale klid, tady tíhle desantníky Cholgovi, myslím si, CZ, předpokládám, byli právě zabiti pionýry, kteří jsou přece jenom byli na tom lépe. A hned se musíme vrátit zpět, neboť na středu to opět housne. Homeyun jde do druhého kola. Tentokrát místo svých laciných oddílů kárných tady jde do útoku sapéry a hlavně těmi sapéry s plamenomety. Navíc tady má ještě dvě SUčka a ZIS-ko, jednu T-34. Sapéři tady postupují. V rychlosti se podíváme ještě tady na střed a vpravo, pravo, střed a pravo. To jsem řekl teď pravo. Takže pravo, střed a vpravo. Tady jste před nějakou dobou viděli, jak zemřeli jedni ti desantníky, no před několika vteřinami pro vás. Ti druzí na tom nejsou o mnoho lépe a dost pravděpodobně by možná se i mohli vzdát. Tady je relativně klid, včetně této vlaječky. Další oddíl kárny se pokusilo nějaký postup, ale možná proti těm Rossiori to zvládne víc, dost pravděpodobně asi ne. A tady na úplném středu už je ta vlaječka červená, díky čemuž Homeyun je na 15-9 skóre, což je pro něj velmi důležité, neboť to začíná tíkat dvojnásobně rychleji ty Maimailovy body. A neboť zde není příliš mnoho jednotek, které by dokázaly v tuto chvíli zastavit, tady přece jenom Rossiori utíkají. Sapéři byli zlikvidováni těmi pionýry, ale další T-34 na cestě a tady si myslím, že zatím Rumuni spíš než cokoliv jiného tak utíkají. Tenhle Rossior byl nakonec zabit, ale tady ACčko krásným způsobem jeden nákladák oddílu kárných zlikvidovalo, tím pádem ti byli donuceni k zastavení uprostřed cesty. A teďka si myslím, že si je Rumuni velice rychle podají, hlavně tady tíhle snajpeři. Ta T-34 by to teoreticky mohla podpořit, ale nemyslím si, že dokáže to udělat dostatečně rychle na to, aby tady tyhle dvě jednotky neutrpěly výraznější škody. Mezitím ti desantníky byli skutečně zlikvidováni, jak jsem říkal. Ale přijela jsem trochu větší ráže a to SU-76,
které ty Rossiory docela dost krájí. Oni mají sice nějakou protitankovou pušku. Já teda nevím, ale to nevypadalo jako, že by potom stříleli tím... Jo, oni jsou PM, takže mají i ještě něco jiného, to tady nevidíme, že? Další jednotku, protože teďka ji nemůžu nakliknout. Ale oni mají protitankovou pušku, která relativně to SUčko zasáhla, ale výraznější škody nenapáchala. Stejně tak, jako mě trochu překvapují, že ty výraznější škody nejsou ani na těch oddílech kárných. Tady nakonec se ten útok zastavil a vcelku logicky, protože víc než asi tuhle vlaječku Houmeyun nechtěl, abych vám ukázal, že tady se nic neděje. Tady se nic neděje. Tady zmizel ten PTRS tým Rumunů a to je vlastně všechno, no, puška antikár. Tohle SUčko je docela odvážné proti tomu Štugu. Ale teď koukám, že do něho ještě střílí T-70, od kterého teda jako se nedalo moc očekávat, ale nakonec to SUčko to zvládlo. Tuhle relativně 50-50 přestřelku. Tady se pokoušeli Maimailovi Rossiory postoupit, tak jestli jim to podařilo, díky čemu dost pravděpodobně tahle vlaječka teda konečně zmodrá a bude to zase 14-10, ale přeci jenom je to dost dlouhodobé výrazné vedení ze strany Houmeyuna, což tím pádem ty body přece jenom, ty nůžky se rozevírají, jak já rád často říkám. A T-34 také byla zničena ACčkem. Sapéři možná nepřežijí, ale spíš ano, protože ten Junkers letí sem velice hezky. A je velká škoda, že to nedokázalo zničit ani jeden vůz, nebo ani jeden tank. To je velká škoda, protože to bylo, jako to si vyloženě o to říkal, teďka koukám, že ta T-34 nakonec přece jenom bouchla. Ale vyloženě jako si o to Houmeyun říkal, vzhledem k tomu, jak je měl na pětníku. A nakonec se bohužel nepodařilo. Ale aspoň ten jeden kill, no. Vidím, co to SUčko zřivě couvá. A snaží si zachránit zadnici. Tady navíc, že Houmeyunova jednotka byla zajata. A další takový útok se odehrává zde vpravo, kde opět ta vlaječka zčervenala od... Předpokládám ano, ta M32 se snaží zničit tu T-34, zatím zásah dostal, malinký, další se odrazil, tak doufejme, že pořád by na ně měli vidět. Navíc ta T-34 se soustředí na ty Rossiory, díky čemuž možná tahle vlaječka opět červená, ale to ještě předbíhám. Když se pojádáme tady do tohohle městečka, tak sice se oddíl kárný dostal až sem a možná se i na nějakou dobu uchytili v nějakým baráku, ale vzpomínáte, že jich bylo na začátku 40. Tohle je nová jednotka, navíc tahle dost pravděpodobně je ta, která bojovala nebo která přibíhala tady zleva společně s tímhle velitelem a je to v podstatě celý vymlácený, zatímco Rumuni neutrpěli takřka žádné ztráty a naopak zesilují tlak na Houmeyuna tady na středu. I včetně tohle pozorovatele pro mimo mapovku, ale ten byl zahnán další 61 káčkem. Tohle předpokládám je zajetí Houmeyunovy polské jednotky. A jsem docela překvapen, že tenhle chlapec z toho oddílu kárného to přežil. A já budu muset i streamovat. Za 2 minuty. No, nevyšlo mi to úplně. Chtěl jsem začít dřív, abych to natočil celý a nepodařilo se. Hele, nevadí. Pro tuto chvíli se podíváme sem, kde byl zničený AB Horš tímhle SUčkem a lusknutím prstu se vrátíme zpět. Simsalabim, právě jsem vyhrál Stanley Cup během toho streamu. A teď pokračuju dál. Takže tady vidíte, že MyMile velice hezkým způsobem zatlačil Houmeyuna zpátky. Velice hezkým způsobem, přece jenom ti Backlight granátníci ve spolupráci s pionýry nakrájeli ty kárné oddíly naprosto bez sebe menšího problému. To stejné se ovšem nedá říct tady vpravo, kde přece jenom to Houmeyunovi jde daleko lépe. Vidíte sami, že ten postup je jednoznačný. Tady sice oddíl kárny dost pravděpodobně od těch dalších Backlight granátníků dostane docela nátřesk, a konec konců se tak děje, prakticky zbyl jeden jediný voják a ten, myslím si, nebude trvat dlouho a bude také zabit.
Naopak tady sapéři velice hezky zatím postupují i za pomocí toho kouřového granátu proti pionýrům, sice do boku jim tady střílo ACčko, teďka SUčko krásným způsobem se střelilo po sily, které sem přijížděly, nakonec ten voják člověče přežil. Ale bohužel to stejné se nedá říct právě o tom SUčku, který krásně tady provedl ten kill, bylo zničeno ACčkem. Mezitím sem se přiřítí ještě Štuk, možná další kill, tak nakonec ne. Jako to ACčko je pod velkou palbou, ale vypadá to, že zaznamená druhý kill, přesně tak. Naopak tady se přece jenom jedna jednotka byla zabita, druhá se vzdala těm pionýrům na straně Houmeiuna. Což je svým způsobem docela jako takový maglajs tady vzniká mezi těma Polákama a Rumunama. Ale důležitý, to znamená tahle farma, nebo co to je, je nakonec pořád ještě v rukách Houmeiuna, který vede 16-8. A to hlavně díky téhle jednotce. O níž jsem do této chvíle neměl sebe menší tušení, ale vypadá to, že se proplížila tímto způsobem. Jako neumím si představit, že bychom si nevšimli, že jde tady takhle jako Ježíš po vodě. Zvlášť vzhledem k tomu, že by si to ACčko ho asi všimlo. Takže tíhle sapéři teďka odvádí bombastickou práci, protože sice Rozjory tady už přijíždí a zabrali jednu vlaječku zpátky, ale ty dvě, to byl velice hezký takzvaný snipe, jak já říkám, hezké odstřelení nebo zabrání vlaječek. Nějaké posily směřují od Houmeiuna taky zase zpátky napravo. Tímto tady sice nějaký vznikl protiútok těmi sapéry, ale myslím si, že tohle je spíš sebevražda, než nějaký zásadní protiútok a nedá se vůbec nic vytknout z té bílé vlaječce, tam to bylo úplně jednoznačný. Dost možná také nakonec ti Rossioni zabrou i toto, vypadá to, že ne, na ti sapéři velice rychle utíkají se schovat, i když zatím směřují jenom doprostřed toho políčka. Letí to tam, kam si myslím, ano. Velice hezký double kill, konec konců malem to sestřelilo i toho velitele. Takže Houmeiun zatím předvádí poměrně hodně sebevědomí a hodně dobrý výkon. Musím se přiznat, že Mayamile, nechci říct, že se úplně nechytá, ale jeho, že jo, výkon v této bitvě trochu možná naznačuje, že to bude opět docela dost jednoznačné finále, přece jenom ve všech dvou předchozích, teda ve všech dvou předchozích případech to bylo 3-0. Tak doufám, že ani v té třetí bitvě to tak nedopadne, protože to by bylo docela blbý. Nicméně, ty se to malinko uklidnilo. A teprve nyní se dá říct, že Mayamile opět něco zkouší. A to tímhle svým letestvem. Tady je se sejmul T-34, ta druhá se teda dokázala vyhnout. Stejně tak ale je bohužel tady Mayamile pod útokem těchhle zase kárných oddílů, včetně velitele, kteří tady likvidují přišpenlený Panzerschreck, naopak ACčko možná si vyšlápne na T-34. Je pravda, že jsme tady teda přišli o to, že jednak tady je zničený ten nákladák, ale ten vypadá, že přijížděl ze strany Mayamile'a, a který dokázali zničit sapéři, nebo co to bylo teď, nebo strelky, já přesně, že teď nevím, ale důležitý je, že ta jednotka zkrátka tady byla vyčištěna. Stejně tak další zase už tank tady na středu a ten to tady má jak na dlaní. První zásah a druzí Rossiori taky zásah, velice hezké, to jsem docela překvapen, že jsem si to tady nenapsal. Takže vypadá, že první bitva, i když tady třeba, tady vemte si, tady je to úplně prázdný. Takže jsem možná chtěl říct něco o tom, že to vypadá, že první bitva velice rychle spěje ke konci a že bude hotovo a vypadá to zatím velice jednoznačně. A teď se koukám ještě v rychlosti, než se páme doprava. Co tady tenhle jeden s Panzerschreckem, to by mohlo dopadnout. Hele, běží, Panzerschreck by mohl zvládnout, ten má dostřed 250 metrů. On ho teda ale bohužel nevidí, teďka navíc ještě tady ke smůle Mayamile'a přijíždí další nákladňáky, tak naštěstí vystoupili. Co ten pionýr? Už běží. A já doufám, že běží směrem sem. A je to tam prásk. Panzerschreck. Velice hezká akce. A co tady? Tady se nakonec ze tří děl objevily jenom dvě, protože to poslední tady hoří.
Pochopitelně tenhle útok je skvělý, jo. Myslím si, že tady má velkou naději Mile Mile. To fakt mi neleze přes pisky. Tady zaútočit a zatlačit Homeyuna aspoň minimálně sem. Jo, možná i třeba to zabrat tyhle vléčky, ale je teda pravda, že vzhledem ke skóre a jaký je rozdíl mezi oběma hráči, co se týká zbývajících bodů, tak si myslím, že možná malinko pozdě, ale přece jenom, hele, viděli jsme už divočejší obraty, všimněte si tady furnit. Tím pádem nechme se překvapit. Navíc třeba ty dva tady ty kárné oddílit, jako nemají sebe menší šanci, ty se nedostanou ani k tomu, aby ustoupili. A zastavili a nějakým způsobem sformovali. Tady T34 se přestřeluje se Štugem. Kill. Naopak Štuk to tentokrát přežil, ten posmrtný výstřel. Nebo ten výstřel, který letěl ještě ve chvíli, kdy ten tank už hořel. Rozumíme si. Naopak tady možná, jo, tak nakonec ta ta AC vylezlo z toho nákladňáku. Nebo bylo rozbaleno, protože vypadalo, že dostane zásah. Kam míří tento Junker? Zase, vemte si. Homeyun, jak to tady nechává vedle sebe, jedno SUčko teda už bouchlo. Stihne to? Nakonec to tady Junkers nestihl. A nezdá se, že by tady měl Homeyun něco, co by dokázalo všechny tyhle jednotky zastavit. Ale problém je v tom, že oni se zatím moc jako nakliklí jsou, ale myslím si, že některý by měli být nakliklí jako rovnou na pohyb, aby jako oni se nezastavovali kvůli každé blbosti. Jo, chápete, co tím mám na mysli. Ale tady tenhle, tyhle dvojice tady je aspoň 5-6 šipek, jsou poměrně výmluvný v tomhle smyslu. Teď jenom, aby se tihle rozjery dostali, ano, přežili, náklad jak teda bouchal, to už teďka nevadí. Druhý taky. Přežili, tím pádem tady se ještě vzdali nějací Poláci Peglite granátníků. Tady je to taky hotovo, ještě ten AB Horš odvádí skvělou práci, něco se zase řítí, což je SUčko. Tady taky Begle granátníci velice hezky zabrali vlaječku, tím pádem je to 12-12. Přivám, že to IARko tam hodí pumu. Když tam nevím, kam letíš. Jo, on letí Semlens. Což by mohlo dopadnout na tu křižovatku. A no tak. To bylo teda... To je škoda. Co kde jinde? Tady to město ještě pořád drží. Tady teda už asi ta červená vlaječka zůstane. A důležitý je, co se bude odehrávat tady teďka na středu. No, na středu v pravé části, protože na středu je samozřejmě tady. Tady rozjory další, kteří přeběhnou řeku. Teďka hezký nálety tady. Strelky. A jejich, myslím, to si myslím, že byla jedna jednotka strelky plus ještě ten nákladák zničen. Tady další krásný nálet. Tady se to taky podařilo a Mile Mile vede. 13-11. A teďka kdo se vzdal? Homeyun se vzdal. No, mám-li být upřímný, jasně, Homeyun neměl žádný body, měl přísun bodů oproti Majelovi prakticky nulový, že jo, 175 proti 80. Na druhou stranu těch 20 minut, co zbývalo, necelých, protože jsme na 32. minutě skončili, tak zbývalo 18 minut do konce a náskok byl extrémně velký. Jako to je otázka, no, jako já se přiznám třeba, já jsem ten typ člověka, který by to hrál dál, i kdyby třeba jako jsem byl přesvědčený o tom, že to nedám, o čemž očividně byl přesvědčený i Homeyun, já přiznám, že bych se nevzdal, i když ten rozdíl bodový a tak všechno to je jasný, ale přece jenom myslím si, že těch 18 minut a ta velká porce skóre, nebo těch bodů, který byl rozdíl, jako co se týče, chápete, ne myšleno přísun bodů, ale ne deployment body, ale ty jakoby body, které zbývaly oběma hráčům. Já si myslím, že bych to aspoň zkusil ze začátku. Ale hele, na druhou stranu je to finále, je to teprve 1-0 pro Mile Mile, takže svým způsobem
není důvod panikařit, jo? Jako, proč jako, jednu bitvu můžete zahodit a můžete vyhrát i z další tří, jako nic se v podstatě neděje. Jdeme na tu druhou. Přiznám se, že v případě druhé bitvy to vidím relativně jednoznačně, takhle na první pohled, protože přece jenom My Mile má druhou infanterii Indian Head. Opět, jak vidíte, jde do Juggernautu, což je docela zajímavé, protože snad se ještě nikdy nekomentoval zápas, kde by někdo Juggernaut použil, a jestli ano, tak rozhodně ne dvakrát za sebou. Spousta samozřejmě Rangers Marauders, ty známé M8, další Rangeri a konec konců i v samotné pěchotě, krom teda samozřejmě velitelů a tady early pěchoty, která je tady celkově 15krát, ale taková zajímavost v rámci replaye, si hned na začátku Maya Mile postižuje, že dal ten zkušenostní chevron těm, kteří přijíždí v nákladňáku a ne tady v téhle M3, což byla z jeho pohledu chyba a já s ním musím souhlasit. Bčko, potom Cčku inženýři, pozdní Rifles a Demolition Group, Shermany, nic překvapujícího, plamenometčíci, M19, 19, to znamená kulometčíci, M3hovice, Flamenwerfer, muničáky a tady rangerovský T30, což je tady tenhle mazlík. M1, Hellcaty a M5, Boforsy v případě letectva, Xylofony, jsem zvědavý, jestli je uvidíme, také dva pozorovatele pro mimomapovku a dlouhý Tomáš ve C-čku 4x a americké letectvo, střední bombardéry P-47D, potom ta stejná věc, co by stíhačka, také jako střelec protitankových raket a P-38, co by těžký bombardér. Na druhou stranu, Mile jde sice za druhou infanterii Indian Head, jenže Houmeun má čtvrtou falším jägrovskou, tím pádem v případě pěchoty bez zesporu je ten jazyček vah na jeho straně, má Maverick a S-42 ostřelovači falším jägrovští. Samozřejmě ta divize je německo-italská, takže parakuditisti, to znamená parašutisté italští, tady jsou falším pionýři. Velitel paragánský, falšimjegr, gustatiori, paragáni, paradesauto, další falšimjegři. V případě tanků v Ačku sice, rád bych řekl nic moc, ale tento tank mě dost přesvědčil, že má své schopnosti a to je Štuk M42 italský. Samozřejmě ten velitelský jeden panter a ty čtyři tigry v Bčku, to už je pochopitelně jiná káva. Na podporu falším Flamenwerfer LG40, zase to Štuk M42. MG42, další Štugy, ale M43, Kugelwagen s municí a Sturmpanzery, což mám pocit, taky jsme ještě neviděli. A nebo takřka minimálně. Protitankové zbraně tady naopak nic moc, tady pak 40 na Gerlich, pak 40, to je samozřejmě v pořádku, a falším Panzerschrecky, což taky není špatný, ale přece jenom je to pořád pěchota, ale nějaký jakoby dělo nebo tak, nebo třeba Mardry, tohle divize nemá. Protiletecká ochrana je NAK 4500, 880 a další Nagy, minomety a velitel a hodně, hodně málo italsko-německého letectva, stíhačky, střední bombardéry EV-190, ale zase na druhou stranu těžký bombardér Z-1007 Alcyon, nebo Alcyone, sakra. Nikdy nevím přesně, možná bych si to konečně měl zjistit. Pojďme radši na tu bitvu. Pohledem na tyto dva zatraceně ostře řezající tuto zatáčku Kugelwagny. Haha, to jsem vás dostal, to jsou totiž americké jeepy. Vás vítám na mapě, kterou všichni milujeme, a tou je Orsha North. To znamená, že budeme tuto bitvu sledovat na té nejzákladnější mapě, která existuje. Také to budeme sledovat z pohledu My Mile, který jde teda za tou druhou americkou pěchotní divizi, zatímco Houmeun má čtvrtou falšimjegrovskou. A přiznám se, že jsem docela zvědavý, jakým způsobem si budou vést obě divize, protože předtím, než jsem cokoliv viděl, tak bych to vsadil na ty Američany. Na druhou stranu přece jenom čtvrtá falšimjegrovská má velice kvalitní pěchotu, extrémně kvalitní, konec konců jsou to falšimjegři. Tím pádem jsem zvědavý. Tady už konec konců útočí, taky si uvědomuji, že to je snad jedna z prvních bitev na Orsha North, kterou sleduji z toho opačného pohledu, protože drtivé většině případů hrajou takto, nebo to komentuji. A tentokrát máme tu čest to vidět z tohoto úhlu, ale raději se věnujeme samotné bitvě. Mile zatím vede, je klasifikované jako sovětí, protože jsou spojenci, ale bez zesporu například tady jedna jednotka se mu, než jsem se vykecal, už zdala a ta druhá s těma rangerama je prakticky zničena a tenhle T30 sice
chce útočit, ale útočit takým zajímavým způsobem, že měl zajet sem. Zároveň s tím tady se ale podařilo zničit dva nákladňáky s přijíždějící pěchotou a ti zbývající parakuditisti už ustupují a myslím si, že ten Štuk teoreticky by mohl mít šanci, pokud třeba ta M8 ho nedokáže rozstřílet. Jinak se také podařilo ještě Mimailovi dostat aspoň jednu jednotku sem tady do téhle vesničky, samozřejmě se nachází i tady na téhle farmě. Stejně tak tady velice hezky zničil LG-40 svým M3 hovicerem a podobně také vpravo tady zatím celku bez problémů postupuje. Proti němu stojí pouze dvoje jednotky parakudu tisti, což svým způsobem vzhledem k tomu, co tady všechno je, by neměl být sebe menší problém zničit. A navíc si všimněte, že vlastně díky nepřítomnosti jednotek Homeyuna už se dokonce dostal i do držení této vlaječky, byť samozřejmě velice těsně. A koukám, že možná pravděpodobně bude zničený i tenhle falší mikrovský kulomet. Nakonec ne, netrefili se, naopak byl zničen Mile-Mileův kulomet. Sem přijíždí posily, neboť ta T-430 byla velice rychle zničena. A tyhle posily si nejsem úplně jistý, zda se jim podaří přežít. To stejné se dá říct i tady o těchto jednotkách tady vlevo, protože ten M3, který tady byl, už hoří díky tomu Štugu. A je tady SPV AB43 a ještě navíc ten Štuk, tak ti to docela rozstřílí, protože jediná jednotka, která by to byla schopná zničit, právě zhořela. Ti rangeři, nejsem si jistý, jestli mají nějakou protitankovou výbavu a ti Rifles Early rozhodně nic takového nemají. A tohle je docela zajímavé. Rád bych řekl, co mi to připomíná, ale nemůžu, takže řeknu, že to je průnik do zabezpečené obrany Mile-Mila. Tak. Jo, stejně tak tady vemte si, že v podstatě už toho moc nezbylo. Respektive koukám, že ti rangeři, kteří tady přijížděli, ti jsou tady, rifle se zakempli raději do lesa a pěchota byla mezi tím rozstřílena těma parakudy tisti, kteří teďka už teda sami ustoupili, myslím, že zbyl jeden chlapík, ale dokucela se to podařilo přeci jenom ty Američany zničit. Ještě v poslední chvíli řeknu, že tady Flamenwerfři byli zničeni, no plamenomečíci teda, protože jsme za Američany zničení, tím pádem i přes tu kořovou clonu momentálně Homeyun vede, byť na zbývající body prohrává, tak na vlaječky vede. Posouváme se malinko vpřed a právě včas, abychom viděli smrt těchto rangerů, neboť sem přijeli dvoje parakudutisti na posílení. Stejně tak celá tady tahle vesnička už je momentálně Homeyunová a vidíte sami, že sem konečně se objevují první Mimailovy tanky, což přece jenom ve fázi A by měl mít očividnou výhodu proti všem těm Štugům italským, tak dovolil bych si říct, že ty Shermany by to měli ustřílet, což konec konců se tady u těchto parakudutistů celkem hezky projevilo. Naopak jinde je to relativně v klidu. Jediné, co stojí za zmínku, je tahle M3 HT, která v nějakou chvíli držela i tady tuhle vlaječku, jak tady má vyjela takhle, jak tady vyjelo to vozítko, tak chvilku drželo i tuhle vlaječku, díky čemu už Mile-Mile srovnal, ale momentálně opět zase prohrává a už dokonce jeho zbývající počet buduje menší než Homeyunův. Chystají se i další posily, jednak rangeři a jednak velitel. A přiznám se, že začíná to být poměrně zajímavě nevyrovnané. Jsem docela překvapen, že ten Štuk ze všech možností, které měl, si tady vybrat, tak nakonec zvolil tu pěchotu. Zajímalo mě, jestli to nakliknuté nestřílí sami a zasahuje velice pěkně, protože ze tří nebo kolika těch chlapů už zbývá jenom jeden jediný. Když teda tomu Štuku velice rychle dochází munice, kolik jí má, proboha. Očividně 4, 31, 10. Dobrá, no. Na druhou stranu, přítí se sem druhý Štuk na úplně to stejné místo. Homeyun zabral velice rychle i tuto vlaječku. Sherman rychle zdrhá, protože ti parakudutisti mají Panzerfausty. A zatímco se tady zdává jednotka Rifles, tak se skóre velice významným způsobem přesouvá směrem k Homeyunovi, a to 15-9. Možná to něco zvrátí tady tenhle nálet, který letí na ty falší měgry a z 10 udělal jednoho. Takže velice hezký bombardovací úspěch. Naopak tady další problém, neboť i zde je velký průnik do zabezpečené obrany, který dost možná způsobí i zmodrání této vlaječky, právě se tak stalo. A skóre se na chvilinku objevilo na 17-7, což je teda docela drtivý na to, že to je second infantry Indian head. Ale přece jenom, když si vezmete, že Američané vůbec nejsou tady v téhle
vesnici, kde jsou tři vlaječky, tak to je jeden zásadní rozdíl, že jo, to udělá strašně moc. Navíc ještě tady se to rozevírá dál a dál a tím pádem vlastně i tady už jsou Němci. A musím se přiznat, že následující chvíle mi docela připomínají, nevím, jestli mám říct mě nebo moje začátky, protože jsem si vědom toho, že bych to byl schopen provést bez problému i teďka z fleku, ale tihle rangeři tady jedou na posílení a jedou velice nebezpečně blízko, nebo chtějí provést výsadek velice nebezpečně blízko těm parakudutistům. Tady naštěstí pro Mile tyhle dvě jednotky ještě přežily a navíc drží tady tuhle vlaječku. Tím pádem to není 17-7, ale v fuzovkách jenom 16-8. Navíc tuhle vlaječku zabral zpátky, takže teoreticky by to mohlo být ještě horší. Stejně tak, já se v rychlosti tam vrátím, ale přijíždějí nějaké posily i sem. Rifles Early museli rychle vystoupit a myslím si, že parakudutisty stihnou Panzerfaust. Jsou dostatečně daleko, byli pro den výsadek, takže nic. Naopak, tihle rangeři, ti už takové štěstí mít nebudou. Zničeno. A co myslíte, že se stane těmhle dalším rifles? Prakticky úplně to stejné, protože se přemístí. Tím pádem 17-7 stále pokračuje a vůbec bych se nedivil, kdyby to bylo i 18-6. Protože některé vlaječky jsou... Na druhou stranu některé, třeba tato vlaječka je zase hodně těsně ve prospěch Homeyuna. Pojďme se ale podívat na ty druhé rifles. Tentokrát to byl Panzerfaust, který teda zajímavým způsobem letěl tady takhle z baráku, ale na to se historie a Steel Division už vůbec neptá. Tady naopak celkem dobrý nálet, možná malinko škoda pro Homeyuna, že nepadl přímo na ně, ale těsně za ně. Tím pádem pořád ještě může Majamal držet tuhle vlaječku, ale přeci jenom vidíte sami, že těch 16-8, teď už teda 15-9 je dost výrazný rozdíl na to, jak ty divize jsou teoreticky, by měly být vyrovnané svým způsobem. A jak jsem říkal na začátku, víc bych věřil těm Američanům. Teda ne v případě pěchoty, ale v případě toho ostatního asi celkem jo. Tak je to možná až dost velký rozdíl. Svým způsobem ale zase pro nás dobře, protože Homeyun prohrává, že jo, 0-1, tím pádem by mu vyhovovalo, kdyby srovnal. Tady se nakonec podařilo vyčistit ty parakudutisty, kteří tady hodně dlouhou dobu se schovávali v tomto lese a Mile Mile může postupovat celku hodně zkušenými jednotkami. Jak to vypadá, kde dále? Tady projíždí Sherman těsně před těmi parakudutisty, kteří mají ještě tři Panzerfausty. Tady naštěstí už teda Mile Mile se poučil a na potřetí vysadil tu svou jednotku dostatečně daleko. Navíc mají i k dispozici M3HT, tím pádem ty parakudutisty by měly být celkem bez problémů vyřešitelní. Falší makeři ale možná... Vypadalo to, že chtějí poslat čertví. Ale třeba tady má Homeyun docela štěstí, že tu vlaječku drží hodně, hodně natěsno. To stejné i konec konců tady. A tím pádem se skóre dále a dále posouvá v neprospěch Mile Mile'a. A uvidíme, jo, tady dokonce si vemte, že ty SPVčka bez problémů vyrazili i sem. Přiznám se, že nevím proč, ale ta ikonka Stuarta mi přijde ještě menší, než by teoreticky mohla být, protože taková jako ten tank je úzký. Ale, nebo není moc dlouhý, ale že by byl jako tak, jako mi přijde strašně smrštěný na té ikonce, když jsem se na to tak podíval, no. Ale dejme tomu, že SPVčka se podařilo zničit, což je dílčí úspěch, ale jinak to tedy, i když teď je srovnáno, zvlášť vzhledem k tomu, že tady byly zničení ti falší jakři, kteří, to jsou vlastně oni tady postoupili, nebo spíš utíkali směrem sem, ale ku podivu ze hrozivého 17-7 je srovnáno na chvíli. Což konec konců třeba i tady vůbec není daleko od toho, aby Mile Mile vedl. A uvidíme, zda se mu to podaří. Jsme o malinkou chvíli dál a vidíte sami, že pořád ještě 13-11. A hlavně tady se objevil Das Taiga. Díky čemuž tenhle štuk může být relativně v bezpečí. Tíhle parakudutisti se právě těsně schovali v baráku, aby se mohli krásně bez problémů vypořádat s těmi rangery. Což vidíte sami, že zvládli naprosto bez problémů. I díky tomu krytu v tom baráku. Koukám, že oni nejenom, že mají Panzerfausty, ale mají dokonce... Jo, to je kulomet. Tak to potom, já myslím, že to je ještě protitanková puška. Tenhle nálet bude proveden velice hezkým způsobem tady na tyhle rifles. No, na toho rifla bych měl správně říct, protože už je jenom jeden. Ale jinak se toho, popravdě řečeno, ze strany Majela moc nestalo. Navíc Homeyun to dokáže bez problémů posilovat. Například jak tady vpravo,
tak tady vlevo to bez problému, konec konců to vidíte sami, posílil. Tady navíc se podařilo tím bombardérem zabít nejenom ty rifles, ale hlavně ten howitzer, který se tady nacházel zároveň s ním. A byť se tady Bofors 40mm, což je jeden z mála protileteckých kanónů, které Majomail nasadil, se snaží zřivě pálit, tak to jen Al-Z-1007 Ter bez problému zvládl. Tady sice jako má nějaký dílčí úspěch a přece jenom se Majomail dostává hodně daleko. Konec konců jednou už takhle M3 jsme pozorovali, jak jsem vyjela, a toto je konec konců ona. Ona pořád žije. Což je neuvěřitelné, ale je to taky díky tomu, že nikoho nepotkala. A vlastně teďka si Majomail musí vypořádat i například s tím, že tady naprosto bez problémů jedou Italové a Němci dál. Tady je teda, chtěl jsem říct velké štěstí, že ten hovice střílel tady do těchto paragánů, ale nakonec se podařilo ten přijíždějící nákladák zničit palbou z těchto zbraní. Naopak ale FV-190 se s ním vypořádala víc než dobře a zase díky tomu, že tady vlastně není žádný protiletecký kanon. Přece jenom těch Boforsů si myslím, že Majomail má víc než dost. A vidíte sami, že tady i díky tomu Tigru se nám ta frontová linie už pomaličku zase vrátila, tady zmizela úplně, rangeři byli zničeni, kteří tady chvilinku drželi tuto vléčku a ze z toho nadějného skóre 12-12 se opět stává 17-7, což je docela významný rozdíl. Navíc tady se vysadili další ty Gusta Tory paragáni. Ty jsou sice na tom špatně, protože ten Stuart je celkem naklepal, ale tady tíhle opět brali vlaječku, naprosto bez odporu, vůbec jim nic nebrání jít sem, tady tenhle Stuart má poškozenou převodovku, ale ten Gewaltladung by to mohl relativně vyřešit. A stejně tak tady se třeba hezky daří obcházet ty Majomailovy jednotky. Takže skóre neustále se pohybuje mezi 15-9 až 17-7, různě to skáče, jo, třeba tady si vemte zase. Už v podstatě se Majomail drží jenom tady v tomhle lesíku, byl před několika desítkami vteřin až tady, ale bez problémů ti paragáni to vyřešili. Tady sice se teďka řítí dva Hellcaty a jsem schválně zvědav, jestli budou směřovat svoji palbu na ten Tiger, bylo by to logické. Stejně tak i ti rangeři s těma bazukama, no s tou bazukou by mohli se mu pověnovat. Ještě v rychlosti se podíváme tady zpátky doprava, kde třeba tady Sherman docela bez problémů řeší samozřejmě ty paragány. Ale co ten ty Hellcaty momentálně zatím čekají. Ale myslím, že ten Tiger vystřelí sem? Ne, tak on zlikvidoval tohohle rifle, on tam nevidí. Tak to potom jo, teoreticky no. Ale jo, asi jo, on vidí na stěnu. A Hellcaty, právě jste to viděli, rozstřelili Tiger. Což je pravda, že stříleli do boku, bych předpokládal. Jo, on dokonce stál zadkem. Jej, Danánku, no tak on stál zadkem k nepříteli. To je docela odvážné od toho Tigra. Na druhou stranu ho vystřelili do boku, předpokládám. A i tak to ty Hellcaty dali. Tak to je sympatický, takový dílčí úspěch Majomaila. Stejně tak ale zase tady, jo, jak obcházeli ty jednotky, tak se dostali k téhle vlajce. Tím pádem je to zase 16-8. Majomail to musí neustále pořád jakoby lepit. Jo, že pořád neustále mu vlastně Houmeun probíhá do těch zad, obchází ho nějak, tady třeba se podařilo ho bez problémů zachytit a zajmout, ale jinak se musím přiznat, že Houmeun, co se týká toho mikra, tak získává ty vlaječky úplně bombasticky v této bitvě. A asi nikoho nepřekvapím, když prozradím, že nic zásadnějšího se v téhle bitvě nestalo. Naopak vidíte, že skóre pořád 18-6, jsme 12 vteřin před porážkou Majomaila. Skóre finále je tedy srovnáno na 1-1. Ve své podstatě Majomail nic nevymyslel. Pár jakoby nadějných momentů bylo, ale Houmeun ho okamžitě vždycky, normálně rád bych řekl strestal, ale ho vždycky prostě pleskl přes papulu, jakože co děláš? Tím pádem tato bitva na Orše Nord byla poměrně hodně velkým způsobem jednoznačná. Ne sice na killy, které jsou více než vyrovnané, rozdíl 345 rozhodně není velký, ale co se týká zabrání vléček, tak tam Houmeun dal Majomailovi docela velkou lekci. Tím pádem v finále i pro nás je dobře, že je srovnané a pojďme na tu třetí bitvu. Tentokrát se opět vrátíme k tomu obligátnímu souboji Sověti proti Němcům a uvidíme také myslivce, ale sice ne falším, ale myslivce bezesporu. Houmeun si vybral Sověty a jde za 97. gardistickou střeleckou, vybral si Maverick
A snajperky, spousta gvardie, pochopitelně tankodesantníky, sapéři, štrafníky, T-34, velká spousta T-34, ale také IS-1, respektive v Bčku dvě IS-2. Ognemečiky, minomety, jasně kulomety, ať už SG-43 nebo Maximy, ZIS-ka, SU-85, Zen Artillery a potom docela dost pozorovatelů pro mimomapovku, především 4, 2 v Bčku, 2 v Cčku, 4 minomety to doplní a také 4 velitele, no a sovětské letectvo, těžký bombardér PE-283, P-39 stíhačka Kobra a ještě jednou PE-283. 49 bodů z 50, jasně. Oproti tomu My Mile jde tedy, jak už jsem říkal, za myslivce, to znamená za 28. mysliveckou a konečně se zbavil toho Juggernauta, možná malinko škoda, a jde za Maverick. Jägerschaftschütze, to znamená ostřelovači, myslivci, velitel, šturmjägři, jägři, štugy v případě tanků, plamenomečíci, MG42, IG-33, Muničák, Panzerjäger, což je teda zajímavé, no, jak je to panzerschreckovej tým, ale poměrně velký. Paky 38, Mardry 2, Paky 40, Flakfeerling, já vím, V se čte jako F, protože je Volkssturm třeba. Flak 43 a docela dost artilerie, na rozdíl od Homejuna, na druhou stranu ten má ty 4 pozorovatele pro mimomapovku, Mile má pouze 2, ale zase třeba má jeden Nebelwerfer, FH-18 a tady GEP-40 a Luftwaffe se poměrně hodně projeví v této bitvě, nebo alespoň co do počtu kartiček. FV-190, co by střední bombardér, stíhačka, HS-129, pozorovatel FV-190, za ještě jednou stíhačka a zase HS-129. V případě třetí bitvy se ocitáme opět na mapě Shredrin. A budeme to tentokrát sledovat z pohledu Homejuna, teď jsem si uvědomil, že to mám na poloviční rychlost, takže jsem to zvládl. Ten jde za tu 97. gardistickou střeleckou, oproti němu je potom My Mile se svými 28. myslivci. Přiznám se, že na jednu stranu vím, že myslivci mají opět svoji kvalitu, na tu druhou nevím, jestli se úplně vyplatilo My Mileovi jít s relativně pěchotní divizí, pozor, Jiří analytik, pěchotní divizí, protože přece jenom je tady, samozřejmě ta vesnice by měla být relativně ve prospěch myslivců, ale tady ty otevřené plochy, které tady jsou, bych naopak typoval, že by měly vyhovovat spíš té 97. gardistické, takže jsem docela zvědav, jakým způsobem se to bude vyvíjet, koukám, že Rusové jsou bezesporu o dost rychlejší ve svých jeepech, respektive sidecarách oproti těm Němcům, kteří se tady docela jako svým způsobem i plahočili pomaličku, až s čestnou výjimkou tohle Flammenwerfer týmu, ale třeba tady, jako tady je vidět, že ty ognemečíky úplně bez problému tady jsou, tím, co Šturmjägři nebo Panzerjägři, ti jsou teprve někde tady vzadu. Stejně tak tyhle ognemečíky jsem tam málem dostali, ale tady jsem kále nakonec to nevyšlo, naštěstí byl hozen kouřový granát. A když se podíváme sem, tak zatím teda Homejun vede 13-11. Což je hráč, z jehož pohledu to sledujeme. A třeba tady tenhle Jäger Flammenwerfer si myslím, že bude zničen, je to tak. Další posily, ten Štuk by mohl hrát relativně důležitou roli, koukám ale zatím, že žádný tank nebo nějaké vozidlo tam Homejun neposlal. Tady tahle cestička je naopak plná takových různých vybavení a věcí, jako například dvojitých snajperů, dvojitých kulometů, jednoho OB-25 a IS-1 dokonce, který vyjíždí tady na tenhle kopeček, ale ze kterého je vidět víc než dost. Tady je relativně klid, naopak na středu už byla zničena je právě tato sidecara, díky těm panzerschreckům, nebo díky panzerschrecku Panzerjägerů, a tyhle dva ognemečíci jsou tady víc než přečíslení. Hele, kdyby proti vám nabělo 630 mužů a vy jste byli dva, tak si to rozdělíte na 18 nebo se vzdáte nebo ustoupíte. Já si myslím, že to asi dělit na 18 nebudou a spíš budou rádi, když to přežijí alespoň chvíli. Byť teďka teda malinko ty jägry zahnali, ale oni se otočí a velice rychle si myslím, že je zničí. I když už nejsou úplně nadšení z toho, co se právě děje, už dva zemřeli, zemřel ale taky jeden ognemečík. 3, no to skoro je zatím sice ve prospěch těch ognemečíků, ale myslím si, že finálové vítězství padne na stranu německé armády. V rámci toho se ještě v rychlosti podíváme sem, kde koukám, že těch Němců je taky docela zásadně mnoho, zatímco
Rusu ani zase moc ne. Tím, co jsem se vrátil, tak ti myslivci se vzdali. No to nekecej, tak on je uspamoval tím plamenometem. Dovolím si tvrdit, že tady se projevilo to, že to jenom hrál. Myslím, že v reálu by to takhle nedopadlo. Každopádně boj se nám malinko ustálil a my se tady posuneme. Posuneme se právě na tu správnou chvíli, kdy do vesnice jednak přijíždějí německé i ruské posily, ty jsou bezesporu malinko blíže. Přesto pořád ještě se dá říct, že je tady daleko větší počet německých jednotek a myslím si, že ty by měli pomalu polehoučku vytlačovat ty Němce, teda chci říct ty Rusy zpět. Samozřejmě největší problém asi byly ty M2-ky. A právě z toho důvodu jsou tady například, je například tenhle štuk, nebo tenhle pak, když tady je omrášený zrovna řidič. Ognemečíkovi na pomoc přijel jednak tahle gvardie, jednak tahle T-34 a především tyhle dvě SG-42, které v celku bez problémů můžou ostřelovat jakýkoliv prostor, který se šturmjegři pokusí využít. Zároveň s tím se tady posunulo tohle IS-ko z tohohle kopečka směrem sem. Snajper přežila jedna snajperka a tohle HS-ko pochopitelně letí na tohle IS-ko, ze kterého se to odráží. Ten zuřivě couvá a uvidíme, zda se podaří. Střílí po něm taky, teď dostal přímý zásah ten letoun. Tím pádem nakonec žádný výstřel nebo bomba zhozená z HS-129 nebyla. Ale musím se přiznat, že to IS-ko mělo relativně namále. Nezapomínejte také, že zároveň s tím ještě po něm střílí neustále tenhle PAK-38. Byť ten asi bude pravděpodobně, ano, velice rychle zničen, ale to IS-ko teda zatím prokázalo, že kvalitu má, koneckonců je taky ještě navíc velitelské. Co se děje tady, Štuk 3-hvězdičkový stále ještě žije, proti němu T-34, ale pravděpodobně pak ho možná za chvilku spozoruje. Šturmjegři se mezi tím dostali relativně už blíž, a co se týče tady, tak tady přece jenom jsem říkal jako 2 proti 630, ale vidíte sami, že už se nám to malinko snižuje počet těch německých vojáků. Jsme ve 13. minutě, tanky už jsou tady v případě Homejuna 2, jenže kde je pěchota? Pěchota mlčí, pěchota je pryč a tahle vlaječka se velice brzy dostane do rukou Majmajla, který srovná. Je to právě tak? V tuto chvíli. Zároveň s tím všimněte si tady těchto panzerjägerů, kteří nenápadně pomaličku, polehoučku se snaží přiblížit tady téhle T-34, která pochopitelně o nich pravděpodobně neví, ale Majmajl má tu smůlu, že Homejun s tím tankem pohybuje velice dobře, aniž by v podstatě asi tušil nebezpečí, zvlášť ještě se sem blíží 15 gvardiů, no gvardistů. Co se děje zde, tady Horš byl právě zničen právě tímto IS-kem. Tím pádem velice hezký kill, no tady tenhle tank tady v podstatě dělá velice kvalitní práci. Šturmjegři a Jägerführer ten nic. A tady je celku očekávaný výsledek těch panzerjägerů. Co se zde týče této sekce, tak T-34 se vypravila zabránit té vlaječky, nebo spíš obnovit ji do vlastních rukou. Díky čemuž Homejun pořád ještě vede 13-11. Ale myslím si, že je jenom otázkou času, že jakmile tahle vesnice celá bude modrá, to znamená německá, Majmajlova, tak tím pádem tady bude docela velký problém, protože pak by tady vznikla Homejunovi poměrně zásadně velká díra. Ognemečíky zde byly zničeny, přijíždí sem Štuk, který dost pravděpodobně okamžitě zamíří tu T-34, už asi na ní míří a jí, a jsem zvědav, jestli to bude první kill. Ne, je to zásah. Tady někde je. Tady. Boom. A naopak Štuk přežil. Tím pádem, myslivci sice byli pod zásadním tlakem, ale momentálně se to otočilo o 180 stupňů a pokud to tahle kobra nějak nezvrátí, a rozhodně nezvrátí, protože střílela úplně někam do ničeho, tak šturmjegři bez problému jednak zaberou vlaječku zpátky a jednak docela do zásadním způsobem pošramotí tu gvardii. Mezitím sem ještě přijedou snajpeři, ale nejsem si úplně jistý, zda tíhle snajpeři by neměli teďka se stáhnout spíš až někam tady, protože ti šturmjegři jsou přece jenom víc než blízko. Mezitím také IS-ko je pod palbou těchto dvou GBH-40. A tahle gvardie se mezi tím mimochodem tady pokusila takhle jako zaútočit. Přijeli sem dvě, ta první ani nestihla vystoupit, ta tady zhořela rovnou na začátku. A asi vidíte sami, co s tou druhou gvardií Němci provedlo. Vracíme se zpátky doleva a přiznám se, že Rusové ještě pořád se zuby nechty drží tady téhle krajní vlaječky. Teďka se nám tady vyrojilo docela dost leteckých posil.
Také se tady na straně Homeyuna objevilo tankové SO Oskin se svou T-34 a pochopitelně i Rusové se nevzdávají úplně toho středu. Teďka tady velice hezky ta FV-190 zničila ten Jeep, ve kterém přijížděli ti snajperi, rozvědčíci. Také navíc Oskin byl zničen. A přiznám se, asi pravděpodobně tou HS-129, protože neumím si představit, co jiného by to dokázalo takhle zlikvidovat. Tím pádem Oskin přijel, uviděl a byl zničen. A zároveň s tím ještě jsem zapomněl dodat, že Homeyun sice tady má posily, ale ty míří na střed, kde mezi tím snajperky se nakonec přece jenom vyrojili tady a ne až sem. Tady je to relativně bez problémů vyčištěné, Zen artilerie pod palbou těch dvou GBH. ISko přece jenom couvá, neboť už to začínalo vypadat bledě. A co se týče toho prostoru tady, tak Rusové tady ještě pořád jsou, dokonce Gvardie tady spouští protiútok. Ale co je nejdůležitější, první artilerie ze strany Homeyuna. Přiznám se, že jo, kdyby to hodil sem, asi by udělal líp, ale samozřejmě mně se to krásně radí, když vidím celou mapu. Bum tarata bum. Artilerie dopadá velice dobře a taky je velice efektivní. Možná je malinko škoda, že tady Homeyun nemá žádnou jednotku, kterou by tam mohl vniknout. Zároveň s tím ovšem velký problém mu vznikl tady, kde jednak byly ty tankodesantníky totálně zničení. Ten stejný osud potkal díky předpokládám Panzerfaustu i tuhle T-34. Tím pádem celá tahle část a prakticky tahle vlaječka je myslivců, to znamená Majmajla, a jediný prostor, kde se ještě Rusové tak nějak drží, je tady. Ta artilerie, jak jsem říkal, nedopadla vůbec špatně, ale v podstatě jenom ty jednotky přišpendlila a víc nic. Mezitím sapéři zkouší další útok, myslím si, že i díky tomuhle Battery Führerovi by to mohli Němci relativně zvládnout, nechme se překvapit. A co se děje tady vpravo? Tady vpravo jediné, co už tady není, ale to jsme vlastně viděli, zničení toho paku 38. A také důležité je už do budoucna zmínit přesun tohle IS-1, které z tohohle kopečku, z tohoto kopečku se přemístí na třetí zbývající kopeček, kde ještě nebyl. A přesně jak jsem zmínil, díky Battery Führerovi, který zvedl kvalitu jednotek na 3 ševrony nebo 3 hvězdičky, v tomhle případě 3 kříže, úplně sapéři neměli relativně ani moc šanci a ti rozvědčíci sice jdou, mají ostřelovačku, možná teoreticky něco se střelí, už se na to chystají. Ale nemyslím si, že by to měl znamenat zásadnější problém. Mezi tím T-34, pojďme se podívat vpravo, kde už ISko pomaličku je a které bude stát v čele útoku Homeyuna tady do tohoto sektoru. Samozřejmě s cílem dobít ideálně toto. Kdyby bylo hodně to optimistické, tak by mohl dostat se i sem. Případně sem, ale myslím si, že jemu bude úplně stačit v tuto chvíli, když je srovnáno 12-12, aby dobil toto. Je tedy pravda, že ty Majmajlovi GBH-40 zrovna začali tam střílet artilerii, protože očividně pozoroval ten nepřátelský tank. Tankodesantníky také byly velice rychle zničení. Naštěstí pro Homeyuna se Štuk zaobíral spíš tou M2 než tím ISkem, díky čemuž ISko mělo krásně čas zlikvidovat to jen Štuk a ta pěchota je teďka docela tady nahraná. Je pravda, že šturmy jakři mají teda protitankový granát, ten Führer, dokonce Panzerfaust. Ale jsou poměrně daleko, navíc ještě pod palbou případně těchto dvou kulometů, nebo toho tanku a té M2, která má kulomety, tím pádem to nevypadá úplně dobře. Co se děje tady vlevo, vidíte sami opět, spousta modré, červené ubývá víc než dost a myslím si, že už teďka bez problémů mohu říct, že tahle vesnice už je prakticky celá německá, nebo ti štrafníky, respektive tíhle štrafníky, ty ognemečíky, to už snad ani nepočítám, ti asi nebudou zásadněji být schopni zastavit tady tuhle modrou hordu. Což v případě Němců říkat horda je docela zajímavé. Většinou by se dalo říct o Rusích, že to masovali. Jak to vypadá tady? Šturmjäger nakonec vyběhli, trošku se obávám, aby to ISko nebylo zničeno tímhle Jägerführerem. Konec konců ta hra na 120 metrů je velice blízko, ale nakonec se zdá, že to ISko bez problémů přežije a dokonce ten Führer si snad ani nevystřelí a nedokáže nic zásadnějšího provést. Ano, je to tak. A tím pádem N2 společně s tímhle sniperem můžou postupovat vpřed. Nemyslím si, že by ten sniper přežil nějakou delší dobu, protože přeci jenom, no přesně tak, byl sám. Ta N2 má daleko větší šanci na úspěch.
Tady ještě přijela T-34. Další artilerie. Tentokrát umístěná velice sympaticky, tak se na ně pojďme podívat. Přišli jsme právě včas. Opět možná malinko škoda, že když se podíváme i jakoby z pohledu Humejuna, že tady nepřijíždí žádné posily, protože zase spousta přišpenlených jednotek. Samozřejmě podařilo se myslím už 2 nebo 3 kily, ale kdyby to bylo ještě podpořeno nějakou pěchotou nebo obecně nějakým vozidlem, které by sem přijelo a pozajímalo to nebo aspoň posunulo tu frontu, vůbec by to nebylo špatný. Takhle to zase přišpenlil Humejun a víc z toho ani moc se nestalo. Co se děje tady vpravo mezi tím? M2 byla zničena. Což teda, tohle jsem ukázal, ten hořící štuk. Ta M2 hoří někde. Přiznám se, čert ví kde. Někde tady bude, no, ale že bych si byl úplně jistý pozicí, se říct nedá. Faktem ale zůstává, že tu momentálně není. Přesto se Humejun rozhoduje poslat tyhle sapéry odvážně kupředu. Mezitím kulomet SG-43 zničen. To ISko se chladí žáhu na Sturmjägerech. První sapéři vystoupili raději hned rovnou. Ti druzí taky, tím pádem je to docela dost nerovný souboj těchto myslivců schovaných v barácích proti sapérům, kteří jsou v otevřené krajině. Naopak první posily myslivců byly sestřeleny právě tím ISkem. Musí se přitat, že to ISko v téhle bitvě odvádí bombastickou práci a vůbec nebudu daleko od pravdy a myslím, že neřeknu nic zásadního, když řeknu, že to ISko tady zůstalo až do konce celou bitvu. Sapéři se mezi tím společně se štrafníky pokoušejí o další útok. Tentokrát se jim podařilo zabrat i vlečku, protože Sturmjägeri byli relativně vzadu společně se svým Batteriefürerem. Tím pádem dojde k relativně férovému souboji. Právě navíc ještě Sturmjäger byl zničen, ale to stejně se dá říct o těch sapérech, no, o téhle jednotce sapérů. Tady mezi tím dopadla další artilerie, další se chystá, ale nás asi teďka spíš zajímá ten souboj. Přičemž tady, myslím si, že tyhle sapéři hodili TNTčko na Sturmjägeri. A vzhledem k počtu štrafníků proti těm Sturmjägerům to pravděpodobně vypadá na to, že by, i když jejich morálka velice rychle klesá, možná, že se mýlím, takže nebudu předbíhat. Navíc sapéři vedle nich mrtví a ti štrafníky dost pravděpodobně asi se nechají přišpendlit, je to tak? A tím pádem okamžitě běžíme k ním a dali se ještě dřív, než jsme se pohnuli nějak zásadně. Tím pádem opět nám valéčka zmodrala, Humejun přesto prohrává 13-11. Tady dopadá ta artilerie, je pravda, že tentokrát úplně nebyla pod velkou, jakoby nebyla moc obsazená majmajlovými jednotkami, přesto navíc ještě krom té artilerie do toho pálí ještě 2 OB-25. Takže teďka momentálně, byť ta celá vesnice už je, i včetně té vlaječky, je Majmajlova, tak se musím přiznat, že v tuhle chvíli to úplně nevypadá pro něj dobře, přece jenom tohle je všechno přišpendlený, tady je jednotka mrtvá, ty OB-25 docela přesně střílí, tady asi Jägerführer bude mrtev, podaří se ho zabít. Přesně tak, podařilo se ho zabít. Navíc tady jsou schovaní štrafníky pořád ještě, byť už jsou na polovičním stavu. Tady je ten jeep, který povolává ty artilerie. Tady naopak nic moc není, naopak se míří posily pro Majmajla. Tady pořád to ISko a zároveň s tím tady tíhle sapéři. Sice se drželi relativně statečně, mám pocit, že už, no chtěl jsem říct, že jsou po jednom, ale ne, vypadá to, že jich je víc, aspoň podle toho, co vidíme přímo na mapě, postavičky. Každopádně asi nikoho nepřekvapí, když takhle budou ustupovat, protože ta situace pro ně nevypadala absolutně vůbec dobře. Naopak se to tady malinko zlepšilo pro Majmajla vlevo, neboť, no z našeho pohledu vlevo, neboť jednak už OB-25 přestali střílet, protože po nich začaly střílet i tady jednotky Němců a zároveň s tím už se vzpamatovali po té artilerii, ale problém pro ně je, že tohle GPA KO chystá další artilerii, 132mm, kolečko jako prase a pojďme se podívat, jak brutálně tahle artilerie vypadá. Mezitím se podařilo zničit tyhle štrafníky, zároveň s tím to samozřejmě dopadá i do prostoru, kde jsou ti pozorovatelé pro mimo mapovky. Jenže tohle artilerie jak blázen, hele. První kill, druhý kill. To jsem nechtěl. Třetí kill. Tady to navíc ještě myslím zničilo přijíždějící nákladák někde tady.
čtvrtý kill, takže technicky to pátý kill. Upřímně řečeno, tohle, kdyby Homejun hodil ve chvíli, kdy tady někde byla spousta těch německých jednotek, tak se myslím, že není vůbec o čem bavit, protože to by byla destrukce. Takhle tam jako zabil toho relativně víc než dost, přece jenom ono z té vesnice ani nic moc nezbylo ve své podstatě, když to porovnáte tady, kde se nebojuje a tady, kde jo, tak je to nebe a dudy. Ale je velká škoda, že to Homejun nemohl použít pochopitelně, protože to neměl toho pozorovatele dispozici někde tady, jo, před nějakou, dejme tomu, 10 minutama. Tím pádem přesto se však štrafníky, teda zapéři chci říct, postupují v jednom, zničili tady sice jedny šturmjägry, ale ten byl sám, zároveň s tím tady je ještě taková malá porce dvou šturmjägrů, to by nemělo být asi problém pro ty sapéry. A uvidíme, co dál. Přijíždí jední na pomoc, to není přece jenom zase nic moc zásadního. Možná ještě navíc ten pak na ně nevidí, naštěstí. Naštěstí pro ty sapéry, protože to by bylo velice krvavý. Co se děje kde jinde? Tady postup z kulomety Maxim, také ISko nezničitelné, postupuje vpřed. Stejně tak se tady objevily další štrafníky a Homejun se snaží zřivě dostat do tohohle prostoru, aby zabral tu vlaječku. Mezitím, jak to vypadá tady? Myslel jsem si, že tady tíhle sapéři nebo co to bylo to dají, ale vidíte sami, nedali. A tím pádem i když se intenzivně snaží, tak Homejun přece jenom nevypadá, že by se vůbec byl schopen dostat sem. Skoro mi začíná připadat, jestli náhodou mu nedochází jednotky, protože jako rozhodně neposílá jich moc, prakticky skoro vůbec, a když už, tak třeba tady doprava, kde to svým způsobem samozřejmě má smysl, ale myslím si, že problematičtější je teďka to stabilizovat nějakým způsobem tady. Zkusme třeba na tom něco změnit tenhle bombardér, který pravděpodobně míří na ten pak. Inu, přišpendlení, ale živý a zdravý. A ještě máme další jeep, tentokrát 152 mm, aby toho nebylo málo. Ráže jako prase. Teď je to naopak Luftwaffe, která se sem nahrnula v poměrně hodně vysoké množství. A je docela možná taky malinko škoda pro Majmajla, že nedrží tuhle vlaječku. Protože, no jak ten kulomet je asi blíž, no a přece jenom jít přes tady tenhle prostor otevřený, chápu, že se Majmajlovi rozhodně nechce. Přesto však vede 13-11. Tím pádem Homejun už je blíže porážce. Kulomety postupují vpřed. Možná by to IS už si zasloužilo i ten muničák, protože jako ti tady skutečně celou bitvu. Původně jsem si říkal, jestli bych náhodou nenatočil tu bitvu z tohoto pohledu, jo. Jakože to sledujeme jenom jako ten tank. Ale pak jsem si říkal, že to byste neměli v podstatě z ničeho nic. A zatímco tady EV-190 zničila jeden kulomet, tak tenhle druhý už ustupuje. Je to 14-10 momentálně, dokonce tady HSK zničili ten tank. Tím pádem brzy zaberou i tuhle vlaječku, je to momentálně 15-9. Dokonce i toto už je Majmajlovo a Homejun se vzdal. Tím pádem po 26 minutách a 39 vteřinách Majmajl opět vede. Samozřejmě 2-1. A docela mě překvapil, že počet killů je hodně na straně Majmajla. Přece jenom jsem si říkal, že některé fáze mohly být trošku lepší i pro Homejuna, ale nakonec člověče jsem byl, nebo myslel jsem si, že je to relativně vyrovnaný až na ten závěr, ale pohled tady na výsledné skóre mě docela překvapil. Jako nečekal jsem, že to bude víc než 1300 rozdíl. Hele, důležitý je, že Majmajl vede a pojďme na čtvrtou bitvu. A musím se přiznat, že je relativně roztomilý, že opět uvidíme tu stejnou divizi jako v minulou bitvu, ale v rukách jiného hráče. Majmajl jde se svým Maverickem za 8. indiánskou infanterii, inskou, správně bych měl říct, zkrátka 8th Indian Infantry. Maverick, to už jsem říkal, Indian Scouts, Rečí, mám pocit, tady autokár, Humber, samozřejmě útoční pionýři, Indian Rifles, Gurkhas dokonce, Rifles s Piatem, Gurkhas, další Indian. Teoreticky vzato možná by bylo správnější dát jim Indie, tak indskou vlajku tehdejší doby, ne možná tu britskou, ale protože British Raj, no,
Nevím, jestli měli vlastní vlajku. Přiznám se, do toho nebudu radši zabíhat. Ale podstatou je, že je to povětšinou, snad až na ty rifle lídry a tak, je to většinou indická pěchota. Shermany, pochopitelně kanadské shermany dokonce, nebo shermany z Kanaďany. Hele, jenom kulomety a muničáky. Indian 6 Pounder, 3 FH, 6 B, Boforsy, pochopitelně 3 artilerie, jeden pozorovatel rovnou FH a potom další trošku těžkotonážní dělá 6 dokonce v Bčku a Luftwaffe bude muset se vypořádávat se Spitfirey, Hurricaney, dalšími Spitfirey a ještě s Kanaďany ve Spitfirech. Říkám Luftwaffe, neboť tou divizí, kterou uvidíme znovu, je Homejunova 28. myslivecká, takže tu jsme viděli konec konců, že za ní Majemajl zvítězil v minulé bitvě, takže opět Maverick, Jägerscharfschütze, fizilíři, potom Ersatztruppe, které jsme rozhodně neviděli minule. Jägři, pionýři, Sturmjägři, to je relativně stejné, ale ti Ersatztruppen, to mě docela překvapuje. Štugy, ale o jeden míň, myslím si. Flammenwerfer, MG42, jasně, dokonce Štuch tady, to je místo toho Štugu velitelského. Panzerjäger, pak 38, Marder 2, pak 40, Flaky a Flakfeerling, to je vlastně to úplně stejný. Má vůbec něco jiného? A ještě Schwimmwagen Flak, no tak dobře. Ale daleko více artilerie, no i když možná relativně stejně. Minomety, tady velitel, FH18, Schwimmwagen pozorovatel pro mimomapovku dvakrát a Nebelwerfer, tak rozhodně jsme viděli tady to GAP 40, které tentokrát neuvidíme. A možná je škoda, že těch Nebelwerferů jsme se zatím nedočkali. No a Luftwaffe samotná, průzkumný EV-190, lehký bombardér EV-190, stíhačka, střední bombardér a nakonec dvě HS-129. A musím se přiznat, že nejenom vy nebo já, ale hlavně Mile musel mít v tuhle chvíli docela silné flashbacky. Protože vás vítám opět na mapě Orsha North. Jak ve druhé, tak ve čtvrté bitvě hrajeme na té stejné mapě, nebo spíš respektive ne, my jako spíš Majemajl a Homejun hráli na té stejné mapě. 8. indická proti 28. myslivecké. 28. myslivecké. A vzhledem k tomu, jak dopadla ta Majemajlova předchozí bitva, tak doufám, že provedl poučení z krizového vývoje. A že zvítězí, což na jednu stranu by bylo pro něj zadosti učinění, na tu druhou by nám to finále ukončil, protože by zvítězil 3-1. Samozřejmě Homejun se mu bude v tom pokoušet zabránit, to není asi nic překvapujícího. A hned na začátek Majemajl poučen, neboť zabral daleko více vléček než předtím, byl rychlejší. Samozřejmě sledujeme to z toho stejného pohledu jako předtím, to znamená tahle jakoby diagonální vesnice je zde, zatímco ta vodorovnější je tady vpravo. A hned první, co se mi velice líbilo, byl útok tady vlevo. Musím se přiznat, že neuvidíte příliš mnoho střihu, protože v téhle bitvě se pořád něco děje. Takže prakticky neuvidíte žádný střih, mám pocit. Možná na konci, jestli se k němu odvážím, ale jinak Jediný můj výpisek je, že ta bitva začala 6.52. A mám tam pomlčku a tím jsem skončil. Jo, takže nejdůležitější momentálně okamžiky se odehrávají jednak tady na středu, kde teda indický kulomet byl zničen, ale jinak Sturmjägři a Jäger Flammenwerfer jsou relativně pod silnou palbou. Zároveň s tím se tady podařilo přišpelit Sturmjägry a Jägry. Jägři už jsou momentálně zničení a tenhle autokar 75mm na kraji poměrně rychle i ty Sturmjägry. V rychlosti se koukneme tady na střed, kde už v podstatě ze Sturmjägru byly jenom dva a stejně tak tíhle Jäger Flammenwerfer jsou takřka pryč. Tady byla zlikvidována nějaká další německá jednotka, kterou jsem ani nepostřehl. Indian Rifles jsou i zde, ale ti vysazují tady, no a pak tahle vesnička relativně v klidu. Tady je poměrně dost indických jednotek, takže tam to není asi zatím problém to udržet. Sturmjäger. Nakonec přežil, jeden jediný ustupuje, utíká pryč, všimněte si taky těchto indických assault pionýrů, kteří postupují lesem, mám pocit, že v minulé bitvě absolutně ignoroval ze začátku tenhle les, Majemajl. Tím pádem pořád vede 13-11, Homejun proti tomu zatím posílá jenom jedny Sturmjägry. Zřítilo se tady pravděpodobně také nějaké letadlo, a ne pravděpodobně, ale 100%. Dost možná to bude... Ne, tak to, ten průzkumný letoun tady je, tak to bude asi pravděpodobně Majemajlův letoun. Přiznám se, viděl jsem jenom teďka tady, jak se něco řítilo, tu kouřovou čáru zatím, nebo ten dým.
No a zde teda jediné, co takhle myslivci dokázali Gurkhas Rifles přišpendlit, ale velice brzy budou přišpendlení i oni sami a ustupují. A dost možná se potkají tady s těmahle Indy, kteří je zastaví. Další posily, tentokrát Marder 2 a ještě Panzerjäger. Což samozřejmě velice, velice dobře známe. Indian Bofors se snaží sestřelit ty letadla Luftwaffe a zatím se mu to příliš nedaří, ale aspoň když už nic jiného, tak je zahnal. Klumet ještě nastřed a velice brzy to začne trochu přihořívat i zde, kde zatím je poměrně klid, ale mohu slíbit, že to nebude trvat dlouho a bude se intenzivně válčit i tady vpravo. Vraťme se ale zpátky doleva, kde se mezi tím ti myslivci, kteří tady se nacházeli a utíkali směrem doleva, vzdali těm Indům. A stejně tak vlastně i Jäger Pionier Führer už je tady jediný, který zbývá, měl by se velice rychle stáhnout. Tenhle pak tady je velice dobře umístěn, konec konců vidí prakticky na celou tu cestu až sem po tuhle křižovatku. Ale pochopitelně pokud na něho z boku vletí nějaká pěchota, tak to bude mi velice složité. Stejně jako tady tihle Indian Rifles, do kterých střílí, myslím tady tahle IG-33. Dostali relativně solidní zásah, by to myslím nikoho nezasáhlo. Ale přeci jenom... Není to nic moc. Mezitím tady samozřejmě pořád ještě zbývá ten Flammenwerfer, můžeme se ještě podívat, jak to bude teďka dál. On to trefí ten barák dost pravděpodobně a 4 chlapy k tomu. Stejně tak štíhle štormjägři dokázali vyřešit i Gurkha Rifles, což možná je malinko problém pro Maimaela, protože přece jenom, že jo, jak už jsem říkal minule, ta šturmjägrovská nebo obecně myslivecká pěchota je velice kvalitní. Ti Gurkha Rifles sice mají Thompsony, mají Lee-Enfieldky, mají Brenny, ale STGčko a navíc ještě ty MG42, to se zastavuje poměrně velice těžko. Tím pádem sem Homeyun musí poslat daleko silnější posily a rád bych vás upozornil na toto průzkumné vozidlo, které bude za chvilku velice dobře umístěno a přitom velice špatně umístěno. Uvidíte sami, co tím myslím. Tady mám pocit, že přibyl Universal Carrier. Jo, tady mě docela zaujaly ty osamocení RSS trupe, které směřují směrem ke Gurkhas Rifles poměrně neohroženě, ale přesto dosti sebevraženě. Tady ideální cíl pro tuhle EV-190, naštěstí však Bofors velice rychle zamezil tomuto cíli. Pochopitelně to je snad první ping, který jsme za celé tohle finále viděli, a to je Homeyunu v hele bacha, tady je letec, protiletecký kanon. Maimael ho ovšem přesouvá. No a co se děje tady? Marder přijel dopředu. Likviduje tady sice Gurkhas Rifles, ale pro jeho spoluhráči, nebo spíše jeho spolubojovníci, tady mezi tím dostávají docela nátřes. Především tady od tohohle SPVčka jsem chtěl říct, ale toho autokáru, který tady rozsevá zkázu a nemá ho prakticky co zastavit, protože Panzerjäger by se musel k němu docela dost přiblížit a to se nepovedlo. Ale možná... Vypadalo to, že by ten nákladák mohl být zničen, ale nakonec se tak nestalo. Skóre bylo na chuku 14-10. Tady mimochodem ti RSS trupen už zdrhají. 14-10 a to by mě zajímalo pravděpodobně asi díky této vlajce, ano je to tak, je to 14-10. A autokár už momentálně couvá, neboť pěchota byla zničena. To znamená ta indická pěchota byla zničena. A tím pádem můžou Němci postupovat. Protože samozřejmě ten autokár se nejvíc bojí toho Panzerjägru, no těch Panzerjägru. Škoda, že to padlo těsně vedle. Šturmjägři ustupují. Přece jenom jsou tam ti Gurkhas Rifles, kteří jsou dvojnásobně početnější, bylo by asi záhodno, kdyby konečně jako na to, že jsou to Gurkhas, tak zatím oni moc nevymysleli, ale je hezký, že oni vždycky se k ním přiblíží, zamíří a musí velice rychle zase za nima běžet, protože oni postupují dál. Mezitím tady byl zničen náklad jak s druhými Gurkhas Rifles, kteří tady před nějakou dobu byli nakrýknutí, že přijedou. A všimněte si tady těch posil, to je právě to nažhavení i pravé části, o kterém jsem před nějakou chvíli mluvil. Ale my ještě se vrátíme rychle sem, kde byli ti šturmjägři nakonec přeci jenom zničení, ale upřímně ty Gurkhas to stálo zatraceně velké ztráty. A pochopitelně proti tomu Mardu oni toho moc nevymyslí. Na tohle, tenhle autokár si to zamíří sem, což je popravdě řečeno geniální tah,
Samozřejmě můžete namítnout něco o tom, že to je vlastně v podstatě úplně to stejné, jako kdyby tam poslal PTRS tým, který pochopitelně za Indy nemá. A tady byl zničený nějaký další nějaký další nákladák. A nebo Jeep, a to je v případě teďka tenhle Jeep s těmahle SL pionýrama, který jel sem. Ale chci říct, že tenhle autokár bude umístěný sem, což je geniální, protože pochopitelně uvidí, pointou je vidět na tuto příjezdovou cestu a ostřelovat ty nákladáky, které projíždějí nebo přijíždějí na frontu. Problém je, uvidíte sami, ten autokár nic neuvidí. Hodně dlouhou dobu a já sám jsem si říkal, to přece není možný a pak jsem si všiml, že oni fakt nic vidět nemůžou. Naopak tenhle Marder vidí tady ten Universal Carrier, který si hezky vzal na paškál, ten teda rychle zacouval. Jak to vypadá vpravo, když jsme u toho? Inu, je tady daleko více modro, než bylo před nějakou chvílí. První jednotku jsme viděli přesně ve chvíli, kdy zemřela. A myslivci postupují vpřed i za pomocí tohoto štumu. Já této části využiju a naliju si pití, protože už mi začíná trochu můj hlas jako mávat na rozloučenou. Ale přece jenom zatím i za pomocí tady těch Universal Carrierů a těho autokáru vidíte sami, že ti myslivci dostali docela dost velký nátřesk. Jak to vypadá tady? Ten už je tady na pozici úplně bombasticky. Problém je toto. Oni nic nevidí přes tyhle lesy. Kdyby ho posunul jenom malinko, jenom o 10 metrů dopředu, tak by viděli. Oni nevidí. Místo toho tady střílel do toho letounu. Jo, tohle je prostě velká smůla pro MyMila, protože třeba tyhle měsíci si řeknete, jo, to sejme. Mm-mm. Naopak, Němci tady spustili velkou ofenzívu, stejně jako tady. Tady vpravo, kde už v podstatě se ta fronta velice nebezpečně blíží tudy, téhle vlaječce. Jo, přece jenom tady ti myslivci zepředu neměli úplně šanci, ale tady ti myslivci naopak z boku, těm se vedlo daleko lépe a taky samozřejmě tomu dost pomohl ten štuk, který dokázal zlikvidovat ten průzkumný vůz, ten autokár, tady tenhle. Jo, tady v tuto chvíli, jak on projel ten Jäger, tak jsem si říkal, jak je to možný a zjistil jsem, aha. Kdyby to posunul jenom o kousínek, jak jsem ukazoval, tak už je to v pohodě. Takhle bohužel nic. Naopak Sherman už tady musí čelit jednak tomu Mardru, který si sjel dolů z kopečka, aby se po něm mohl ohánět, teda aspoň doufám. Tak ne, člověče, dívejte se taky těsně, že? Teoreticky by se dalo říct, že on vidí předek toho Shermanu, no jako teoreticky, ale očividně. A tak teď už ho uvidí 100%. Zamíří a jenom si počkáme na ten výstřel. Marder šup. Zásah, ale ještě nic. A naopak Sherman. Zásah daleko zásadnější. Ojojoj, rychle, rychle, za ním ještě ten pak 30. A Marder je pryč. Ale tady se myslivcům to podařilo jednak tenhle lesík vyčistit, takřka drží i tuhle vlaječku, ta je velice, ta je mám v podstatě skoro na hranici té fronty a je to mu skutečně tak. Mezitím tady přibývá minomet, ale tady jsem chtěl zdůraznit daleko spíš to, že ten autokár byl konečně už posunut. Trvalo to MyMilovi, ale naštěstí si toho všiml a další nákladák už byl zničen. Problém pro něj ale je, že se míří štuk. A ten v celku bez problému ten autokár zničí. Ale přeci jenom, Indům se tady daří relativně zabrat hezký prostor a takřka drží i tuhle vlaječku, což by vůbec nebylo pro ně špatné. To už by bylo 15-9, to by bylo o dost veselější. Jak to vypadá tady? Němci postupují. Už se jim podařilo zničit i ten Universal Carrier. A v podstatě tady zbývá jenom ti Rifles, kteří budou posíleni Gurkhas, ale myslím si, že sice těch šturmjägerů a jägerů už není příliš mnoho a teďka vlastně nevymyslí vůbec nic, protože byli bez problému zničení. Velice hezký zásah. A velice hezký kill. Byl to ten štuk? Ne, ten štuk to asi pravděpodobně nebyl. To není důležité, důležité je, že to byl velice důležitý kill. Jo, mezi tím ten autokár už byl zničen, jak jsem říkal. MyMile na to reaguje svými posilami. Ovšem zase PAK-38 je tady a tak nakonec se nepodařilo vystřelit, ale bylo to teda zase o docela dost těsný, protože přece jenom ten Jeep tam jel hodně otevřeně.
Mimochodem Sherman byl zničen, on je tady druhý velitelský, to je jediný rozdíl mezi těma dvěma tanky. A tyhle Indian Rifles se budou snažit to tady podpořit a hlavně vyčistit tady ten průlom, který tady relativně vzniká. Co se děje kde jinde? Tady útoční pionýři vyčistili tuhle farmu, otázkou je na jak dlouho, protože Ersatztruppens ve třech kusech si to tady namířili docela odvážně. Problém je, že ze všech stran po nich můžou střílit Indové. A hlavně toto je docela odvážné, zvlášť vzhledem k tomuhle šestilibernímu dělu, které zaměřuje a nakonec nevystřelilo. Houmejun se pochopitelně snaží pomoci těm Ersatztruppen, jak to jenom jde. A myslím si, že tohle bylo docela dobrý. A navíc i ti Ersatztruppen se tady dostali celku bez problémů, taky vzhledem k tomu, že tohle je jenom průzkum. A ten navíc dostal zásadní zásah od té IG-33. Půlka lesa je pryč a vlaječka je Houmejunova, díky čemuž vede dokonce 13-11, velice hezkým způsobem to otočil. Tady už navíc to celé vyčistil a ty přijíždějící Indian Rifles nebo obecně jakékoliv Maimailové jednotky teďka budou mít hodně složitý se tam dostat, zvlášť vzhledem k tomu štuku, který tady taky stojí. A tak nakonec ne, tak oni vysedli z těch nákladňáků naštěstí, ale i tak si myslím, že dostat se tam nebude zadarmo, ale koukám, že zadarmo to bude. Protože pěchota ještě se snaží vyčistit tady ten les. Tihle SL pionýři tady sice zůstali, ale svým způsobem nic nezmůžou, i když teoreticky by možná mohli zabrat tuhle vlaječku. Co se děje kde jinde? Tady se pokoušel Houmejun o další útok Ersatztruppen, nejenom tady zprava, ale taky zepředu, ale vzhledem k tomu, že jsou tady, že tady sniper, ještě tady navíc jsou ti pěšáci, tak to nemělo příliš moc šanci. Naopak zde se snaží už Maimail to zvrátit zpátky, přesto však už prohrává ne 11-13, ale dokonce 10-13. Protože už nedrží ani tuhle vlaječku a tenhle útočný pionýr asi moc dlouho nevydrží. Zároveň s tím ještě vlastně přišel o tuhle vlaječku Maimail, i když taky tak jako relativně těsně a myslím si, že brzy to bude změněno, neboť tenhle myslivec ustupuje, ti dva myslivci ustupují a asi velice rychle budou zničeni. Díky čemuž tohle vlastně vajíčko zmizí. A je srovnáno 12-12, protože i tahle vlaječka je zpátky červená. A jak to vypadá tady? Indové se sem k mému překvapení relativně snadno dostali a v hojněném počtu. A navíc budou mít další posily v podobě Gurkhas Rifles, dvojnásobně zastoupené. Přesto však je tady docela dost jednotek na to, si myslím, aby dokázal Houmejun tu vlaječku udržet. Samozřejmě, kdyby získal tuhle, tak by to byl milý bonus, ale v tuto chvíli tady dokonce Gebalte Ládung od tohohle myslivce. Přímo na ty Indian Rifles to jako byla docela solidní akce od toho skopčáka. Tady se mezi tím Maimailova jednotka naopak vzdala. Spousta posil ve podobě Sturmjägerů a hlavně Jägerů. Je vlastně svým způsobem hezký, že když jsem sledoval tu bitvu, nebo když ji teďka sledujeme společně, tak vlastně v té fázi A hodně dobře využil ty Ersatztruppen, že jo, aby si ty kvalitnější jednotky, to znamená Sturmjägery nebo Jägery, nechal na ty fáze B, C, kdy jich bude víc, jako víc možností použití, anebo můžou být za stejného počtu použití kvalitnější nebo zkušenější. To bylo velice hezký. A taky za pomoci MG42. Když se ty Ersatztruppen sem přece jenom dostali a tu vlaječku zabrali, ale jedni už utíkají, ti druzí asi je budou velice rychle následovat. Jo, tady vlastně to bylo v podstatě zlikvidováno celé. Tím pádem se to Maimail pokusí se to dobít tohohle směru, jo, tady pomocí toho lesa. Podobně jako předtím vlastně Houmejun provedl úplně to stejné tady takhle. To je však ale teďka je pokus dál. A to znamená, že tady byl zabit sniper. Ale to bylo pravděpodobně asi tím náletem. A myslím si, že v tuto chvíli ty flashbacky pro Maimaila jsou ještě silnější, protože začal dobře, ale teď to nevypadá naopak dobře. Navíc tady těch německých jednotek začíná přibývat, i když tady jednu se mu podařilo zlikvidovat.
Tady mimochodem před nějakou chvíli byl, myslím si, nějaký Sherman tady projížděl nebo něco takového a ten už tady není. Ten Štuk si navíc podává tady celku bez problémů tenhle šestiliberní kanón, byť ten měl štěstí nakonec, že se jakoby vylezli z toho nákladňáku. Pravděpodobně se začne ostřelovat s tím Štukem, přesně tak. Ale vypadá to, že tenhle Štuk je bombastický, že? A taky, že je. Navíc se to zase od toho čelního parcíře bude odrážet, takže ti pěšáci u toho děla budou mít problémy. Tady další Štuk přibyl, navíc tady přijíždí ještě Štuch do toho stejného sektoru. Tady mezi tím už byla tahle část vyčištěna absolutně. Tady konec konců jsou pozůstatky toho, co bylo přednedávnem v tom lese. Tahle vesnice, nebo tahle farma, spíš bych měl říkat správně, už tady také je prázdná. A sem začíná dopadat první artilerie. A ta artilerie je... Homejunova. Tudíž k jeho štěstí nakonec dokázal ty indické jednotky zasáhnout, ale i za cenu nějakých vlastních ztrát. Přesto však, že jo, pořád vede 14-10 a to skóre se velice hezky srovnává, tím pádem proč ne. Štuk nakonec byl zničen přeci jenom. Tento šestiliberní dělo si dokázalo s ním poradit. Zároveň také ještě mu pomohl tenhle Sherman. Jo, je to docela překvapující, protože přeci jenom jsem si myslel, že ten Štuk to dá, ale byl přečíslen 2-1 tím pádem. Velký špatný, ale zase na druhou stranu odvedl, myslím si, během toho útoku docela solidní práci. Tady navíc ještě bude nahrazen, myslím si, 20 Jäger pionýry. No a třeba tenhle Štuk, jak tady může úplně bez problému stát. Není problém, vlastně nic ho neohrozí tady z téhle části mapy. Naopak budou ohroženi tady tíhle pěšáci a ten Universal Carrier v té vesnici. A jak to vypadá tady? Artilerie byla využita na útok, myslím, že ti Indian Rifles se vzdají, pokud se dostatečně rychle přiblíží šturmjegři z toho lesíka naopak. A tak nakonec se stihli zničit. Naopak tady na otevřené krajině přece jenom myslivci museli ustoupit. Přijíždějí sem inženýři, máte něco proti tomu tanku, máte Panzerfaust. Což si asi pravděpodobně Maimai velice brzo uvědomí a začne zdrhat, protože hranice 120 metrů, zatímco inženýři zničení, je velice blízká a vidíte sami, jak těsně ten Sherman dokáže couvat. Teď už samozřejmě zacoval rychleji. No, takže jakoby ujížděl těm myslivcům, nebo těm šturmjägrům, si říct, ble. Ale jinak proč ne? Mimochodem, ten Schwimmwagen je pod útokem artilery, což je docela pobavilo. Tady navíc ještě velice hezký zásah tím Spitfirem. Tím pádem ti druzí inženýři dost pravděpodobně asi dokážou ty šturmjägry ještě chytnout. Ne na vzdání se, ale myslím si, že tady jinak další kvalitní nálet na druhé straně. Ale že by, oni je problém, že trochu, že jsou jenom v pěti, jo, ale že by je ještě nějak pocuchali, byť ty panzery, jak neustupují, uvidíme. Pojďme se podívat ještě v rychlosti po mapě. Tady nějaký pokus Erzastruppen. Je možná malinko škoda, že ten Sherman nevidí ten Štuk. By musel vyjet trochu dál. Co tady? Tady v klidu dokonce už se myslivci odvážili posunout i dál. Na což okamžitě My Mile svým způsobem trošku jířovský, tady posílá všechno, co může. Další akce Luftwaffe, ale zatím jedna neúspěšná, ta druhá, přímo na ten Sherman, také neúspěšná. Jo, je super, že ten Štuk tady v klidu takhle může ostřelovat všechno, co tady je od Indů, zatímco ten Sherman na něho nevidí a nic nevymyslí, naopak už nic nevymyslí ani tíhle Erzastruppen. Ale Homejun vede, takže mu to zase tak vadit nemusí. Svým způsobem. Teď tady přibyly dva Mardry. A za další vlastně ti Indové tady jsou jeden člověk. Tady teda těch inženýrů je 4 z 5 pořád, ale přece jenom... Jo, i tíhle jegři a šturmjegři by, nebo šturmjegr by na to měl stačit. Sice nějaké posily přijedou, ale ještě to nějakou chvilku bude trvat.
spousta artilerie, taky se musím přiznat ze strany Majla, ale je takřka srovnáno. Tady možná malinko škoda pro Homeyuna, že ten Sherman právě odjel a jede takhle bokem. Kdyby ti panzery Exy byli třeba někde tady, tak by to bylo úplně bombastický, že jo, ale to je. To prostě ne vždy se to podaří tak ideálně, jak bychom si asi vždycky představovali, že jo. Že by zrovna přesně v tu chvíli tady projížděl. A to se koukám, že jeden štuk byl nahrazen druhým. A to už jsem tady něco o tom říkal, že od toho štuku se to bude odrážet a pak to dopadlo tak, jak to dopadlo. Jo, ale útok pěchotou zažehnán. Zároveň s tím ale Universal Carrier docela nakrájel tady tyhle dvě jednotky a jednu dokonce i zničil. Teď už asi se pravděpodobně posunul Sherman, aby na něho viděl. Ne, naopak on vidí na tyhle Erza s trupem. Což si myslím, že je sice jednotka, která je tady tak jako hozená do ohně, nebo do jámy lvové, ale myslím si, že když bude střílet po Erza s trupem a ne po něčem dražším nebo kvalitnějším, tak to vůbec vadit nebude. Tak nakonec field inženýři předstírají, že tady nejsou. I když teďka možná už jdou kupředu a možná tam hodí i TNT po těch myslivcích. Vypadá to, že ano. Právě to letí a výsledkem krásný kill. Teda je pravda, že přežil jenom už jeden, ale jsem proč ne. Myslím si, že z toho minima vytěžili relativně velké maximum. Co se děje tady vpravo? Vypadá to, že uf, přímý zásah, ale chtěl jsem říct, že štuk už zase zničen. Takže v podstatě úplně stejně jako předtím. Dva štuky. Dva killy. Ale stejně tak dopadla i vlastně ta indická pěchota. Teď snad už by se to mohlo podařit. Jsou tady tři. Navíc ten Sherman, jak střílel dozad, to víc než pomohlo. Pionýr Führer je pryč a ten jeden Sturmjäger už to pravděpodobně asi nezastaví. Tady je teda další Pionýr Führer, ale Sturmjäger je pryč, tahle vlaječka pravděpodobně na chvilku zčervená. Ono taky už je to 15-9 mezi náma. Ano, zčervenala. Myslivci rychle na posílu. A je to 15-9 taky z toho důvodu, že tady tohle už zmodralo, neboť se sem přiřítil štuk a velké posily myslivců, nejenom tady přímo do téhle otevřené plochy, ale také do toho lesa. Aspoň teda původně. Je možná malinko škoda, že ten Marder nebyl tím inženýrem zničen, což by se mu bezesporu mělo asi podařit. A za další, co bylo důležité, je, že další sada myslivců od Homeyuna vletěla tady do téhle vesnice. Díky čemu už získala jednu vlaječku a není daleko od toho, aby získala i tu druhou. Právě teď se tak stalo. Tím pádem je to 16-8, pochopitelně MyMile už dávno prohrává. To by mě normálně hráblo, kdy být jím. Jo, něco takového zažít dvakrát. Tady sice se mu podařilo snipenout jednu tu vlaječku, ale problémy jsou prakticky po celé frontě. Jo, tady už je to taky modrý, vlastně když jsme to viděli. A ten rifle leader asi pravděpodobně moc dlouho se v té vesnici neudrží. A co se děje tady téhle pozice, tak tady zase spousta modré, relativně málo červené, taky hodně roztroušené. Sice třeba tenhle Sherman má skvělou pozici na té příjezdové cestě, ale na tohle nevidí a na to nemá šanci zasáhnout. No, do toho nemá šanci zasáhnout. Když se tak podíváte celkově, tak ono to není zas tak jako, no je to pravda, že tady je to tak jako, když si vezmete půlka je tady, tak tady jsou nějaké zásadnější jakoby výkroje směrem k MyMileovi, ale skoro až by nepřišlo člověku, že to může být tak jakoby hodně, že 16-8, to je přece jenom dosa darda už. Teď konečně ten rifle leader zničen. Teď koukám, že bouchl štuk. Sherman. Dokonce ještě jsou nějaké Erzastrupen na skladišti, se dívám.
Tíhle vysvědci asi nepřežijou. No to nemyslíš vážně, to jsem hodně zklamán teda tím Universal Carrierem. Jako já vím, že má jenom Brenna, ale ty brďo. To na, naopak ti se otočí, hodí na něj Panzerfaust, ne? To by byl gól. Navíc byla zničena tady tahle indická jednotka, tím pádem vlaječka opět zmodrala a je to 17-7 dokonce. Tady se to pokusí ovšem My Mile zvrátit vlastní artilerii. Přicházíme právě včas, abychom ji viděli, nějakých 10 vteřin nám zbývá. Tak se v rychlosti tady ještě koukneme. Jo, tuhle vesnici už má taky Homeyun, poměrně solidně zajištěnou. Ovšem tady začne peklo. Zvlášť, když přímý zásah zničil Štuk. Vlastně jediný, čemu se to vyhnulo, byl ten Marder. Tady navíc přímý další zásah na další Štuk. A to bylo, mám pocit, artilerie. Možná tady tohle ne, šestiliberko, to vypadalo jak artilerie. Že dostal přímý zásah a pravděpodobně asi ano. Tohle je taky odvážné a nakonec to vyšlo. Majmajlova další artilerie, jak to vypadá tady? Inu, fronta se malinko posunula, ale pořád ještě nedostatečně. Navíc by to chtělo zbavit se toho Mardru, že jo, protože ten to tady má krásně ten příjezd pokrytej, stejně jako ten Štuk tady na druhé straně. Jo, a ten kulomet, který Štuk má a Marder ne, je taky docela zásadně rozhodující. Artilerie mezi tím i tady do vesnice, to jste si viděli, to jste si všimli, když jsem projížděl. Pochopitelně by bylo více než výhodné, tady mimochodem Jäger, viděl jsem dobře. To nevím, kde se tam vzal, ale zajímavé. Tady by bylo samozřejmě bombastický, kdyby zase měl Majmal nějakou nachystanou jednotku, která by tam rychle mohla vletět, pozajímat to, anebo to zlikvidovat. I když ten Štuch taky tady jako to má docela dobře pokrytý, to by musel jet tady zleva. A tak to není nic, co by se nedalo zajistit. Naopak, na středu to vypadá, že Majmalovi se podařilo dobít ten střed zpátky, nebo aspoň tady tuhle sekci. Což vůbec není špatný, naopak ale ztratil díky těmahle dvěma myslivcům tento prostor. Tím pádem je to potřeba 15-9. A tady už to velice brzo vypadá, že to bude dokonce 16-8. Je to tak. Ale zase, jo a tady vlastně kdyby byla nějaká jednotka, tak dokonce by to bylo 17-7. Což brzy bude. Druhá artilerie, neboť to tady teda jako Majmajlovi ruku na srdce dosa dost vychcípalo. Zároveň s tím jsem chtěl zmínit, že někde tady se nacházel pozorovatel pro mimo mapovku, který dost pravděpodobně mu ještě zbývalo jedno použití, ale zásah minometem ho vyřadil z provozu. A nebo ani ne tak minometem, jako spíš tady tímhle 25-liberním pořádným kanónem. A tady taky myslivci teda nakonec zlikvidování. Jdeme na tu artilerii. Problém ale je, že třeba tyhle myslivci už že nemají vůbec ponětí o tom, že nějaká artilerie za nima dopadá, protože ti už tady zabrali vlaječko, jsou v pohodě. Tím pádem je to dokonce 16-8, byť tady tenhle rifle tady žije pořád. A vlastně pokud by nebylo této pozice, což už teda se snaží řešit tihle myslivci, tak by to bylo dokonce těch 17-7, respektive 18-6 dokonce i, protože tihle Indian Rifles zase se dokázali dostat tady skrz tenhle sem. A jak to bude teďka s nimi? Dokonce Jäger Fusilier, i když to je průzkum, tak ten zase tak moc tou frontou nepohne. Naopak se to tady docela nepříjemně vyvíjí zde pro Majmajla, kde vlastně už Němci jsou dokonce už tady na té hraně toho kopečku. Bofor se sice zuřivě snaží s tím něco vymyslet,
HCVčko dokonce odstřeluje myslivce, ale možná ti budou lépe vybavení. Tím mám na mysli Panzerfaust, ale jsou daleko. Marder se dokonce vzdál Jeepu. Tak to jo, a Jeep byl okamžitě zničen. Tak to zamrzí, no, když se na to tak podíváte. A další posily vjeli sem, díky čemu se podařilo zabrat přece jenom tu vlaječku, to je vlastně něco, o čem jsem mluvil, když tam dopadala ta artilerie. Problém ale je, že stojí přímo proti štuhu, což zase jako ta pěchota, ať bude statečnější, tak Navíc myslivci už jsou dokonce i tady, zbývá dokonce něco málo přes 2 minuty. A kdyby třeba tady nebyli ti Indian Rifles, kteří navíc mám pocit zničili nějakou tu přijíždějící nebo bojující tady jednotku myslivců, tak by to bylo ještě větší ten rozdíl. Což musím se přiznat, musí být pro Maimaila ještě tím děsivější, že se mu to stalo podruhé prakticky. I když je pravda, že ta první bitva na Orsha Nord nebyla tak nadějná, jako byla tato. Tím pádem já už si to dovolím zrychlit, protože nic víc se v tuto chvíli už nestane. Samozřejmě další vlaječky budou zabrány nebo tak, ale na výsledku bitvy samotné to nic nezmění, byť teda tihle Indian Rifles jako jste se zbláznili, ne? Tady tenhle sektor. Teď už teda byli konečně zahnání. Tady se dokonce ještě teda vzdala jednotka. Ale nic to nemění na tom, že za 20 vteřin herního času bude hotovo. Jo, třeba tenhle jeden Indian Rifle taky zabral jednu vlaječku. Ale nakonec přece jenom opět porážka. Tohle je zatím ta nejdelší bitva, kterou jsme měli tu čest vidět v rámci tohoto finále. Killy, hezký 3000, hezky zarovnaný, opět více než vyrovnané, ale musím se přiznat, že je to sice vyrovnané finále, protože je srovnáno na 2-2 a čeká nás rozhodující bitva, ale každá ta bitva svým způsobem je dost nevyrovnaná, že, když se na to tak podíváte. Takže je to vlastně vyrovnaně nevyrovnané finále. Pojďme na rozhodující bitvu. No a v případě poslední bitvy, té rozhodující se Homeyun vrací, tak říkajíc na začátek, neboť si opět vybral polskou první pěchotu Tadeáše Kosciuckiego. Říkám to vždycky špatně, takže to zkusím ještě jednou. Víte co, moment, zeptáme se internetu, to bude úplně nejlepší, nebudu se snažit vymýšlet svoji polštinu. Tadeusza Kosciuski. Tadeusza Kosciuck... co? Tadeusza Kosciuski. Tadeusza Kosciuski. Zkrátka jednoduše polská první pěchota. Myslím si, že když budu říkat jenom toto, chybu neudělám. Pojďme se raději podívat, předpokládám, že bude vypadat úplně stejně, ne-li, 100% stejně. To znamená Maverick, Universal Carrier z Vatkony, myslím, že jo, SU-57, sapéři, strelky, oddílkárny, myslím si, že... Mám pocit, že je úplně stejná. Sapéři, strelky, T-70, T-34, plamenomečící, kulomety, to znamená 8x celkem, P-353, muničák, PTRS týmy M-42, SU-76, SU-85, 61K proti letectvu, minomety a velitel, což je docela dost málo artilerie, a IL-2M a Yaki, s tím, že ten Yaki je stíhačka, jinak IL-ka jsou těžké bombardéry a klastry proti všemu na zemi. No a oproti tomu Maimail jde za 78. Sturm divizi, v tomto případě je to velká změna, maximální využití pěchoty, má samozřejmě opět Maverick, jenom T-26 na průzkum, zajímavá volba pro průzkum. Ale vzhledem k tomu, co tady všechno je, tak přece jenom ta T-26 se hodí na takovou tu pěchotu obyčejnou. Pionýři Schützen, Sturm Schützen, Backlight Pionýři Schützen, Sturm Schützen, Schützen, tohle je velice kvalitní samozřejmě sada pěchoty Stugi na tanky, nebo co by tanky Stugi, Flammenwerfer, MG42, IG33, Panzerschrecky, pak 40, Nashorny, pak 40, Flaky i včetně 880, Nebelwerfer hned Ačku a můžu slíbit, že ho uvidíme. Batteriefierer FH18, případně ještě Schwimmwagen s pozorovatelem a BF109 na průzkum, BF109 jako stíhačka a Junker 188 jako těžký bombardér. A teď vás na začátek malinko vyděsím, protože jsme zase na Orše. Ha, ale Orsha East, ne Orsha North.
Budeme to sledovat z pohledu Homejuna, který jde teda za tu polskou první pěchotu, proti němu jsou Šturm, Máci 78. Majmajla a tady máte ten slibovaný Nebelwerfer a vidíte sami, že okamžitě zaměřuje, protože tohle je věc, která mě docela potěšila a je vidět, že to má vymyšlený Majmajl, protože on zaměřuje přímo sem. Samozřejmě ti karabiníci z PTRS ti stihnou projet, ale teďka ti strelci už nebudou mít takové štěstí. Možná kdyby malinko ještě počkal, tak o vteřinu. Ale myslím si, že na zdržení nepřítele je to víc než super. A na to, aby vylezl z toho nákladňáku tady, to nevím, jestli omylem nebo schválně, anebo možná nějaká halus, ale rozhodně na zdržení nepřítele víc než skvělé. Díky tomu se tam dostal jenom ten PTRS tým, který ten plamenomečík, nebo ti plamenomečíci bez problému zničí a tím pádem může se vším tímhle Majmal krásně postupovat vpřed. Tohle bylo velice hezký, to se mi líbilo. Možná ta vteřinka navíc by to tomu slušela víc, ale tak nedá se nic dělat. Bohužel se mu nedaří Majmalovi, ale naopak se Homejunovi daří tady vpravo, kde zničil MG42 a může bez problému postupovat dál. A vzhledem k tomu, že tady má jenom Šucen, tak to nevypadá úplně dobře, tady ten prostor je úplně bez problémů ruský. Naopak tady Šturm Šucen naprosto v klidu můžou zase vjet oni. A co se týče té vesnice na středu, tak jediný co tady je ten PTRS tým. A jinak jako opět poměrně solidně Majmajlově zabrané. Vraťme se ale zpátky vlevo, kde už plamenomečíci, včetně Šturmšuce na Backlight Pioníru a těch SDKFZ postupují, byť možná to SDKFZ bude zničeno, je to tak. To druhé okamžitě zastavilo a couvá, protože očividně si myslel Majmajl, že to zničilo bojí, ale nestalo se tak. Kde se děje co jinde, tady byli i ti Šucen okamžitě zajatí díky těmhle desantník Čolgovi. No, zkrátka duše výsadkářů zničení. A tady se nezdá, že by se úplně Majmajl chystal na nějaké zásadní útočení. Přeci jenom nemá šanci se tam dostat a posílat tam jednotky jednotlivě, asi by neměl úplně smysl. Naopak si to průzkumem zkontroluje, co se tady děje. PTRS tým už byl zničen konečně. Jediné, co tady stojí mezi Majmajlem a touhle vlaječkou, je Homejunova jednotka strelců. A myslím si, že budou velice ano, rychle zajati. Tím pádem pozitivní vybrat se tady vlevo pro Majmajla, naopak pozitivní vybrat se tady pro Homejuna. Přesto však Homejun momentálně vede 13-11. Koukám, že už tady něco střílelo i po tom průzkumném letadle, ale myslím si, že to byla jenom pěchota nebo případně kulomety na tancích. Přece jenom nějaké jednotky tady jedou, ale jako nedostanou se moc daleko. Navíc ti Šucenti už zdrhají rovnou a přece jenom najíždě proti tomu PTRS týmu to není úplně ideální. Máme tady další palbu Nebelwerferu. Akorát teda... Jo, už vidím tu čáru. Umístěno velice dobře, možná trošku dopředu, že jo, ale tak jako... Pojďme se podívat, jak to fajruje. A přímo na to přijíždějící ZJS-ko. Takže vlastně nakonec to i vyšlo dobře. I když teda je pravda, že většina z nich dopadla sem, těch raket. Což je teda docela blbý, vzhledem k tomu, že to bylo nakliknutý sem. Tak je docela překvapující, že 4 rakety dopadly úplně někam bokem. A tak je to Nebelwerfer, no, tak jako... Ono, ty rakety obecně nebyly tenkrát moc přesný. Vemte si Kaťušu, no, tak ta je ještě horší. Což na jednu stranu je byla výhoda, v reálu určitě, zatímco tady už se oddíl Kárny a Unit Carrier dostali a vyhnali Šturm Šucen, respektive Šucen, ale v rámci takhle, jako když to hrajete, tak si řeknete, chtěl jsem to jinak, no. A i kdybyste si hodili kostkou. Dobrá, ale vraťme se zpátky sem, protože tady už tu vlaječku má momentálně Homejun ztracenou. Tady sice se ILkem naprosto beztresně podařilo hodit bombu na Šucen, ale myslím si, že nikdo neumřel. Jenom je to zahnalo. Nebo je jich 15? To se ještě nedozvíme. To se dozvíme tady. Je jich 13, takže to vůbec nic neznamenalo, jenom že ustupují.
Tady také vidíme v akci první T26, pokud se nemýlím, ano. Naopak tady je... A tak ne, je tady T26. Já jsem si myslel, že tam je Štuk, ale není. Nějaký zásadnější útok už i Houmeun provádí tady, ale je to jako vzhledem k použití jednoho oddílu kárného, toho velitele desantníkového a dvou kulometů, to nemá úplně šanci na úspěch. Samozřejmě tady je pořád ještě ten PTRS tým, který mám pocit vůbec nic nepředvedl, možná se teďka předvedl na těchto Šucen. Taky nedostal příležitost, protože se schovali. A naopak teďka ti dva chlapíci budou mít docela zásadní problém. No a tady co se týče situace vpravo, tak T34 už vyjela kupředu a dokonce zničila tenhle Štuk. Tady hoří. Okamžitě přijíždí náhradní někde tady za těmi stromy. Tady. A jo, a samozřejmě ta T34 teďka může bez problémů ostřelovat jak ten kulomet, tak případně cokoliv dalšího, co uvidí. A taková zajímavá věc, která se tady odehrává, je tady tahle M3, která sem takhle jako hezky vyjíždí. Ty Šucen ustupují. A ta M3 vjede až někam sem. Proti ní se nachází teďka T26. Mezitím byl tady Universal Carrier zničen a zároveň s tím zahnání i ti vojáci z oddílu kárného. To je hrozný, když to říkáte opačně, než je to v češtině kárný oddíl. Tady jsem překvapen, že ještě není uše. No, takže tahle M3, naštěstí pro Maimaila tady není žádná vlaječka, kterou by mohl takhle M3 zabrat. Na středu už kulomety jsou pryč, velitel pochopitelně taky. A co se týče tady, tak tady zatím žádný vývoj. T34 se samozřejmě nemůže díky panzerštreku přiblížit víc. A ty kárné oddíly, jako se přiznám, že sice super, ale proti těm Šuce na Begleit Pionýrům nemají takhle ještě navíc před s otevřenou planinu nebo plochu nemají sebe menší šanci. Mezi tím se Šucem vrátili tam, kde byli. Už sem přijíždí taky Štuk a samozřejmě také ty desantníky Čolgovi. Jestli tady nějaký Polák, tak se mu omlouvám. Nebo kdokoliv, kdo umí polsky. Ale chtěl jsem upozornit na to, že ta M3, krom toho, že zajela ty Šucen, tak dost pravděpodobně ještě možná, než přijde ta T26 a zničí, tak by mohla buď zajmout nebo zničit to MGčko. Tady mezi tím už díky Štuku zhořela T34. Je zajímavé, že tady tenhle PTRS tým tady tak jako stojí uprostřed. A říkají si... nenapadá mě žádný polský jméno. Tadeáši. Proč se neschováme víc? Nebude, tady nás nepřítel nebude čekat. Jo, a nakonec MG42 byla zničena. Desátníky Čolgovi zase zabrali tu vlaječku, tím pádem opět Maimail má srovnáno, nebo spíš Houmeun má srovnáno. A zároveň s tím se tady pokouší Houmeun už i o útok z T34 zničena právě teď a myslím si, že i tady tíhle pěšáci, sice ta M3 super, ale ten Štuk by teoreticky měl vjet jakoby sem, aby mohl zničit ty M3, které se tady snaží vjet. Máte něco, oni vy sami, máte Gebalteládu, který už první byl použit, ale to byl tady ten protitankový granát. Já sám se teďka neslyším. A tenhle útok je pryč. Absolutně pryč. A i tenhle oddíl kárny, myslím si, že nebude dlouho trvat. A velice brzo bude také zahnán. Navíc ještě, aby do toho nebylo málo, tak jsem letí Nebelwerfer a přímo na hlavu těmhle Poláků. Tudíž levá část momentálně absolutně vyřešená. Jediné, co sem přijíždí, je myslím Universal Carrier, pokud jsem dobře zahlédl. Ne, tak SUčko. Mezitím Ilyushin tady někde bombardoval. Přiznám se, nevím, kam tu bombu hodil, ale pravděpodobně asi sem. Poláci už absolutně vyklidili celý tady tenhle prostor. Tím pádem Němci mají celkem výhodu. Je pravda, že ta další vlečka je relativně daleko a navíc teďka vlastně tyhle tanky a vůbec nějakékoliv vozidla nebo děla mohou ten rantl ostřelovat víc než dobře. Tady se zatím daří Houmeunovi tu vlečku držet a dokonce sem i přidávat posily. A co se týče toho pravého sektoru, tak Štuk už mezi tím taktéž zhořel. Díky práci tohohle ZISka. A místo něho přijíždí, pozor, jak jsem se minule naučil od Google. Ne, názhor, zase jsem to řekl blbě, protože angličtina. Názhor, dobře, názhor, nebudu to říkat tak přiřáče.
Ale i když jsme tady neviděli některé killy, jako třeba ten první štuk, nebo ten druhý štuk, nebo ta T-34, realisticky vám říkám, že tady se toho moc vlastně odehrávat nebude, nejdůležitější je to tady na středu a tady vlevo. Jo, vlastně jediné, co teďka stojí tady za zmínku, je ten oddíl kárny, který se sem snaží dostat proti těm šucen, ale vidíte sami, že je to oddíl kárny, takže je to spíš takový maso do maso mlejnku. Než že by ta pěchota byla nějakým způsobem úplně použitelná. Oni teda jako vybavení nemají vůbec špatné, ale jejich bojová výkonnost není příliš ideální. To naopak tyhle T-34, které se tady zjevily ve třech kusech, což je jedna tady už stála a ty další dvě byly někde tady, tak se chystají k protiútoku. Mezitím je tady štuk, který ostřeluje ty střelce, ale je velké štěstí pro Majmaila, teda chci říct Majmaila, ježišmarja, proti Homejuna, že mu to nesejmul Majmail naopak, ale bude mít, koukám, další čtyři příležitosti. Mezitím už tady vlevo přichází Homejun o další dvě vlaječky, tím pádem prohrává 10-14, to jsou ty dvě rozdílové. Tady jenom zahnáno, tady přibyl kulomet, přibíjnou tady i taky Beglai granátníci. Ilyushin naštěstí zahnán, protože tenhle klaster by byl velice nepříjemný do tohohle sektoru, ale i tak jdou ty tanky do toho. Když se podíváme sem, kde tady přibylo také 52P353, ale jinak je to, přiznám se, docela velký počet Němců a malý počet Poláků. A ty mohou celkem bez problému tady se rozmístit, zautočit. Navíc ještě ten pak tady likviduje tu P353. Co T34 na středu? Už jich je o jednu méně. A je pravda, že jsou teda jako... Asi je tady málo prostoru v tom lese, protože jsou přímo vedle sebe. Tohle si normálně vyloženě říkalo o nějaký Junkers 188, anebo případně ten Nebelwerfer Sam, protože to bylo tak jako fakt, jako musíme, to bylo jak na pásové výrobě, a ne na bojišti. Tím pádem tankový útok ztroskotal, místo toho to zkusí oddíl kárny. To vypadá tady, Němci už se sem probojovali do toho lesíku a možná, že ti Beglai granátníci ještě hodí ten zbývající gebalteládu po tom mesůčku, pokud se dostanou dostatečně blízko. Teoreticky ano, myslím, že už zaměřují, ano, a bude gebalteládum G. Hups. Oni ho nehodili. No, tak to je trošku škoda. Na středu mezi tím dokázali tady zničit Homejunovi střelci jedny šucem. Takže teoreticky ten útok nevypadá úplně špatně. Mezitím tady vpravo v podstatě nic se neděje, tady je klid a mír, takže se vrátím zpátky do místa dění. Tady je velice hezký kouřový granát, aby ti šucem mohli ustoupit. Mně napadá, není tady nastavení autodeploje granátu kouřového, protože mi přijde zvláštní, že by to dokázal takhle Majmail přímo přesně trefit. Ale ti střelci už jsou pěkně v čouru, mezitím tahle vlaječka už také zmodrala. Tady ten jeden voják, ten jako možná to nepřežije ani. Už to se tak stalo. Jeden štuk přibyde, druhý už je na cestě. Tady už je to také vyčištěno, tím pádem je to opět 16-8 pro Majmaila. Takže fakt to finále na to, že je na 5 zápasů, to znamená maximální využití, nebo maximální počet, tak každá ta bitva svým způsobem byla jednoznačná pro jednoho z těch dvou, že? Tady poměrně odvážně tišu cen, ale naštěstí ta T-34 se soustředí na ten flak a teď už naopak na ty dva štugy a nemělo vás ani moc šanci. Takže útok Homejuna ztroskotává, možná, že brzy dojde k dalšímu, tentokrát tady více vpravo na tom středu. Naopak tady se podařilo zničit panzerschreckový tým, což je určitě dobrá ztráta.
z pohledu Homejuna, ale zase na druhou stranu vzhledem k situaci, v níž se tady nachází vlevo, to úplně není vítězství, které by nějak ovlivnilo ten výsledek. Naopak tady, jo, postupují se tady Begle granátníci proti oddílu Kárnemu, který tady před nějakou dobou byl, plus ten kulomet. Tady minomet. No teda, svým způsobem, jak budou schopni střílet, když budou čumně do lesa. To by teoreticky ani ten minomet nemohl střílet, to by se zaseklo hned v těch větvích. Tady nakonec přece jenom se podařilo, zdá se, ty Sturmschützen zahnat intenzivní palbou asi 50 lidí. Mezitím další Sturmschützen nabíjí také, nebo ano, nabíjí Nebelwerfer. IG 33 na levo, tady také někdy brzy přibude FH18 do tohohle sektoru. A je pravda, že tahle vlaječka je teda hodně natěsno, ale relativně se to teďka vdá v tomhle případě s Homejunem, protože má už střílí. A přímo tady do toho lesíka. Hezký zásah, likvidace takřka P353, ZISko mezi tím zničeno úplně. A přijíždí letí Sturmpionýr Führer a Schützen. Míří do tohle lesa, který mezi tím Begle granátníci vyčistili i za cenu ztráty toho SDKFZ-ka. A tak je to tady teďka. Momentálně nevypadá pro Němce špatně, protože tady sice jako je docela dost jednotek, ale ten Nebelwerfer je relativně uvrhl do chaosu. Mně přišel mezi tím komentář na YouTube, to jsem překvapený. Tady už ty dva štugy přibyli, ti sapéři se a oddílkárny se pořád snaží ještě vyčistit tenhle sektor. Koukám, že tady se ostřelují, nebo brzy se štugy začnou ostřelovat se sučkama, které mají malinký náskok. To mám pocit, že proletělo tím sučkem, ale dobře. A SUčka zatím vítězí. Sapéři mezi tím neměli se menší šanci a ten oddíl Kárny asi pravděpodobně také bude brzy zlikvidován. Tady je to FHčko, o kterém jsem hovořil. No a sem teda nakonec se přece jenom Poláci dostali, ale vidíte sami, že asi ne na dlouho, vzhledem k těmhle Sturmschützen. Tito, myslím si, poměrně jasně ty středace na kraji je dost pravděpodobně i zajmou, pokud to stihnou teda. Nestihnou. A je to tedy opět 15-9, tady se Homejun snaží kontrovat aspoň jedněma sapérama, který budou čelit těmhle Begle granátníkům plus těm Sturmschützen s velitelem. Tady vlaječka taky docela těsně polská, další Nebelwerfer a přímo zase na to stejné místo. Hezký kill, škoda, že to nesejmulo tady tenhle plamenometnej tým. No a jak to vypadá tady? Jedno SUčko už zhořelo. Akorát teda přiznám se, nevím kde. To je 76. Nakonec tady, ale teda asi tenhle pak tady někde je pořád ještě. Jo, tenhle pak to zlikvidoval. To druhé SUčko se mezi tím vrhlo spíš tady k tomu lesíku, kde ti Begler pionýři a Schützen by mohli relativně snadno zlikvidovat ten oddíl Kárny, ale vypadá to, že se spíš budou... Oh. Přestřelovat a málem zničili ty Schützen. A tady se podařilo zajmout nějaký Němce, ale jinak, jako vidíte sami, tady taky ta vlaječka už je zase modrá a je to momentálně 16-8. Navíc ta FH-18 bude teďka permanentně ostřelovat tenhle lesík. No, už z toho lesa moc nezbylo, ale ten lesík přeci jenom. Další SUčko, kterému se podařil kill na štugu. Tady navíc dvě 76. No a vypadá to, že Homejun už teďka bude nasazovat spíš kulomety. Začíná mi připadat, jak kdyby mu docházela relativně pěchota, protože jako tady nasazovat takhle kulomety, docela zajímavé do toho lesa. Samozřejmě on tady nějaký takový volný prostor je mezi těmi hustějšími lesy, ale
A nebo případně, že by jako ten byl tady někde a jako by pokryl tady tuhle plochu, ale přece jenom takhle poslat 2 kulomety osamoceně mě přijde zvláštní. A kdyby to teda byl takřka zničen. No a omlouvám se za tento neúplně čekaný střih na poslední 2 minuty zápasu, ale Houmejun v podstatě se na nic už nezmohl. Vím, že to zní blbě, ale nic víc nezvládl. Tady se sice sapéři dostali až sem, protože byl zlikvidován ten velitel a teď už jsou mrtví i ti sapéři, ale nic víc se nepodařilo. Tady Nazhon zničil tu P-353, ale chtěl jsem říct, že tady žádná vlaječka není, takže v podstatě je uvozovkách k ničemu. Tady se zoufale snažil dostat k téhle vlajce, ale vzhledem k počtu německých jednotek a teda podařilo se teď zničit T-26, ale víc nic. Tady naopak už Němci postoupili dokonce sem a jsou takřka u téhle vlaječky. Tady se sice dostal kulomet a tady zřejmě lítá sovětské letectvo, no sovětsko-polské letectvo, ale opět tahle vlaječka bez problému německá a takřka už je fronta až u téhle vesnice. Tím pádem a v podstatě velice brzy zmodrá i toto, je to 18-6 a nic, kam se to neposunulo za tu celou dobu, kterou jsme vynechali. Tím pádem Majmajl je zajímavé, že Majmajl 3x vyhrál a 2x ho Houmejun zvládl dorovnat, jo? Takže se to hezky střídalo Majmajl, Houmejun, Majmajl, Houmejun, Majmajl. Možná je pro Majmajla štěstí, že nehráme 6. bitvu na Orše Nord, kterou by pravděpodobně zase prohrál. To naštěstí pro něj ne. Vítězí tedy v celé této Steel Division Divizi 3, nebo Steel Division 2 Lize Divizi 3. Musím se přiznat, že to bylo skutečně zajímavé finále, i když každá ta bitva, jak už jsem několikrát říkal, byla dosti jednoznačná. Tady máte i počet killů je docela teďka výjimečně dost rozdílný nebo dost vysoký. A mně nezbývá, než Majmajlovi poděkovat. Houmejun, myslím si, odvedl dobrou práci, hlavně na Orše Nord. Očividně má Orše Nord nahranou velice dobře, takže tam vždycky zahrál velice dobře a vlastně i během té první bitvy se mu dařilo víc než dobře a potom ho Majmajl přetlačil. Mně nezbývá také, než poděkovat vám. Příště se podíváme na, teď nevím, jestli divizi 2 nebo divizi 4. Teď nevím, která z nich je první. Ale to je asi celkem jedno. Zkrátka jednoduše příště se můžete těšit na předposlední finále 8. sezóny Steel Division 2 ligy. Já ještě jednou gratuluji oběma hráčům k finále, k zajímavému finále a Majmajlovi ještě navíc k vítězství. Mějte se krásně a naschledanou.